Šnečci. Pepa s Tomem pomáhají dědovi sbírat zeleninu. Pepínko, tak tohle je salát. Děkuji, dědo. Oh, co je tohle? Bah, to je ale hrozná obluda, dědečku. Bluda? To není žádná obluda, to je jen malý šneček. Oh, a kam zmizel? Schoval se do své ulity. A on tam bydlí? Ano, je to jeho domeček. Podívej, už zase vylézá. Ahoj, pane Šneku. Dědečku, a má pan Šnek v domečku i postýlku? Ne, Pepi. Kdybych já byla Šnek, tak mám postel. Taky stůl a taky šidly a lednici a určitě televizi. Dědo, a co ti Šneci jedí? No, většinou jí moji zeleninu. No, nech toho, ty jeden drzý rošťáku. Dědo, Tom a já bychom si chtěli hrát na ty drzé Šnečky. Tady ty košíky mohou být vaše ulity. Tak, a teď vypadáte jako dva malí drzí Šneci. Dejte si pozor, teď zbaštím celý dědečkův salát. Jen dál od mých salátů, vy neposlušní Šnečci. A pozor, když na mě děda křikne, schovám se do svého domečku. Přijeli všichni kamarádi malé Pepy. Ahoj, dědečku Pašíku. Ahoj, Zuzko. Přijeli jste si sem hrát za Pepou a Tomem? Ano. Ale víte, já nevím, kde jsou. Jsem tu jen já a tihle dva malí Šnečci. My jsme drzí Šnečci, my jsme drzí Šnečci. Ahoj! Hráli jsme si na to, že jsme Šnečci. Ne, můžeme být taky Šnečci. Mám takový dojem, že nemám dost košíků pro všechny. Ale mohli byste být něčím jiným, něčím zajímavým ze zahrady. Mrkvičkou. Zajíček Rebeka má ráda mrkev. Ne, Rebeko, žádná mrkev. Pojďte se mnou. Co je to za vlučivý zvuk? Vychází tamhle z toho domečku. Dědo, proč ten domeček pro panenky vydává takový bručivý zvuk? To není domeček pro panenky, Pepi. Tohle to je včelín a říká se mu úl. Hele, a tady je jedna včela. Co to dělá? Sbírá nektar z květů a pak letí zpátky do úlu udělat z něj med. Já mám ráda med. Co kdybychom si zahráli na včely? Bzz, bzz, bzz. Ano, budeme včelky. Bzz, bzz, bzz. To jsou ale pilné včelky. Ano, jsme pilné včelky. Ale teď už musíme letět zpátky do úlu a dělat med. Ale, co pak to tady máme? Babi, jsme pilné včelky. Bzz, bzz. Aha, a nedali by si pilné včelky toustík? Ano, prosím. A s čím by si ho dali? S medem. Tak to máte štěstí, protože jsem právě připravila toustíky s medem. Juhu! Já jsem ráda včelkou, protože ty jedí spousty dobrého medu. A já jsem ráda Šnekem, protože ti baští výborné dědovy saláty. No, ty jeden drzí rošťáku. Tatínkova kancelář. Dnes jede Pepa s Tomem za odměnu do tatínkovy kanceláře. Tati, co ve své kanceláři celý den děláš? Spoustu zábavných věcí. Uvidíš. Tohle je budova, kde tatínek pracuje. Jsme tady. Hurá! Ano? Dobrý den, tady pan Pašík. Dobrý den, pane Pašíku. Mu
můžu zmáčknout to tlačítko? Samozřejmě, Pepo. Ano? To jsem já. Dobrý den, já. Pojďte dál. Moje kancelář je úplně nahoře. Musíme tam dojet výtahem. Můžu zmáčknout tlačítko? Ne, teď je řada na Tomovi. Zmáčkni červené tlačítko. Jo. Výtah veze Pepu, Toma a tatínka do posledního patra. Fajně. Poslední patro. Dveře se otvírají. Tohle je tatínkova kancelář. Ahoj, Vespolek. Ahoj, pane Pašíku. Ahoj, pane Pašíku. Pan Zajíc a paní Kočičková pracují s tatínkem. Dnes tu sebou mám dva mimořádné návštěvníky. Pepu a Toma. Jaká čest. Jdeme na malý průzkum. Pane Zajíci, můžeme začít vaším stolem? Ale zajisté můžete. Moje práce je pouze a jen o číslech. Dívejte se, vezmu velmi důležitý kousek papíru, potom vezmu razítko a takhle orazítkuju papír. Páni! Pan Zajíc má skvělou práci. Můžu taky něco orazítkovat? Samozřejmě, jenom ti najdu nějaký ten papír. Tady nějaký papír je? Možná bychom měli použít nějaký čistý papír. Tady máš. Pepě se líbí razítka pana Zajíce. Líbí se mi razítkování pana Zajíce. Tak jdeme dál. Další je na řadě stůl paní Kočičkové. Miau. Ahoj, Pepo a Tome. Dobrý den. Dobře se dívejte, moje práce je vytvořit tvary v počítači. Juuu. Potom všechny tvary vytisknu. Páni. A tady je další výtisk. Děkuju vám. Paní Kočičková má krásnou práci. Můžu to taky zkusit? Možná je teď řada na Tomovi. To je pravda, Tome. Teď je z prací řada na tobě. Tom dělá modré trojúhelníky. Teď je vytiskneme. Líbí se mi práce paní Kočičkové. Chcete si teď prohlédnout můj stůl? Ano, prosím. Tohle je tatínkův stůl. Moje práce je trošku složitější. Já vezmu tahle velká čísla, změním je a potom je všechna pěkně spočítám. Tatínkova práce vypadá jako velmi důležitá. Používáš razítka, tati? Ne. A používáš počítač? Ne, ale používám barevné fixy. Tati, můžeme si s tvými fixy kreslit? Výborný nápad. Pepa a Tom milují malování s barevnými fixy. Já namaluji dům. Tom namaluje dinosaura. Tom totiž vždycky maluje dinosaura. Dinosaurios? Je minkote, už je 5 hodin. Je čas jít domů. Pánečku, to je ale povedený domeček, Pepo. A tohle je zuřivý dinosaurus. Ano, Tom a já jsme dělali tatínkovu práci. A dělali jste ji moc dobře. Líbí se mi dělat práci pana Zajíce a líbí se mi dělat práci paní Kočičkové. Ale dělat tatínkovu práci se mi líbí nejvíc. Domovo na chlazení. Dnes je poněkud deštivo. Pepo, Tome, pojďte si obléknout pláštěnky. Když prší, musí si Pepa i Tom obléknout pláštěnky. Ne! Tom nemá moc rád tu svoji prši čapku. Tomíku, tu čepici si musíš nechat na hlavě. Proč? Protože musíš zůstat v suchu. Proč? Protože by ses mohl nachladit. Proč? Tome, chceš si jít hrát na zahradu? Pak si tu čepici nech. Tak pověš, Tome! Pepa s Tomem se hrnou skákat do blátivé kaluže. Ne. Tom nechce mít na hlavě prší čapku. Pepo, Tome! Pojďte dovnitř! Na hraní venku teď už prší až moc!
Ach, Tome, kde máš čepici? Tom se nachladil. Chudinko malý Tomínku, to se mi vůbec nelíbí. Žádný strach, zavolám doktoru Huňáčovi. U telefonu je doktor Huňáč. Aha, dejte Toma do postele a hned jsem u vás. Děkuji vám, doktore Huňáči, nashledanou. Odvezou teď Toma do nemocnice a dají mu tam léky, tati? Ne, Tom musí jít do postýlky. Takže náš Tom není zase až tak moc nemocný. To je nechutné. Ubožátko, Tomínku, šup rovnou do postýlky. Tome, musíš teď zůstat hezky v posteli. Ne. Tom prostě nechce v posteli zůstat. Tome, musíš tu zůstat, dokud se ti neudělá lépe. Proč? No, protože musíš být v teple. Proč? Protože nám to řekl doktor Huňáč. Zdravíčko, tak kde mám pacienta? Otevři pusu a řekni a. Tom má tak trochu strach. Pepo, jsi velká a statečná. Mohla bys Tomovi ukázat, jak se řekne a. Jistěže. Tom se jenom nachladil. Takže Tom potřebuje léky. Ne, ale potřebuje teplé mléko a spánek. Tomu pomůže se z toho vyspat. Děkujeme, doktore Huňáči. Rádo se stalo, hezký den. Tom zůstal v postýlce po celý den. Teď už je řada i na Pepě. Tome, je ti lépe? Tomovi není lépe. Tome, prosím tě, nekychej tak nahlas. To snad není možné. Tome, tady máš teplé mléko, to ti pomůže pěkně usnout. Díky teplému mléku je Tom velmi, velmi ospalý. Dobrou noc, malá prasátka. To je ale překrásný klid. A je ráno. Tom se velmi dobře vyspal. Tomovi je lépe. Tak pojďte, rodinko, je krásný sluneční den. Tom má svoji pršičapku. Nechce se zase nachladit. Ale Tome, teď tu čepici nepotřebuješ. Proč? Protože je horko a slunečno. Proč? Tome, mohl by se laskavě přestat pořád ptát proč? Proč? Tomovi je už lépe. Pirátský ostrov. Dědeček Pašík bere Pepu a její kamarády na výlet lodí. Jsou všichni na palubě? Ano, dědečku kapitáne. Plnou parou vpřed. Ahoj! Pepa i její kamarádi mají na sobě záchranné vesty. Tome, ty si můžeš vzít můj pirátský klobouk. Dnes společně poplujeme na pirátský ostrov. Když budeme mít štěstí, možná najdeme i zakopaný poklad. Pirátský ostrov, to zní jako zajímavé místo. Země před námi! A jsme tady. Ostrov pirátů. Co je to? Tohle je, děti, detektor kovů. Najde zakopaný poklad. Dědeček použil k hledání zakopaného pokladu detektor kovů. Aha! A detektor kovů něco našel. Tak začneme kopat. Je tu jen tahle mince. Poklad! Pokusíme se najít něco víc. Aha,
Našli jsme něco dalšího. Zní to jako velká věc. No nazdar. Tenhle kousek pokladu je opravdu těžký. To je pěkné. To není moc velký poklad. Je to starý, rezavý nákupní vozík. S tím hledáním pokladu to už stačilo. Kdo by si chtěl postavit velký hrad z písku? Já! To je skvělý nápad, babičko. Já se jdu podívat na palubu. Babička pomáhá dětem postavit velký hrad z písku. A dědeček dělá důležité věci na lodi. To je pohoda. Možná, že si na malou chviličku zavřu oči. Babička a děti stavějí velký píseční hrad. Potřebují velké množství písku. Své kyblíčky použili na stavbu věžiče. To je ale krásný hrad. Je čas jet domů. Ale kde je loď? Hele, babi! Ach ne, dědeček usnul a loď odplouvá pryč. Musíme dědečka probudit. Zakřičte, jak nejvíc umíte. Dědečku! Vstávej! Vstávej! To ne, dědeček pořád spí. Dědeček už je daleko, aby nás slyšel. Uvízli jsme na pirátském ostrově. Jsme trosečníci. Možná tu zůstaneme stovky let. Možná budeme muset jíst divoká zvířata a bobule. A taky jistě budeme muset jíst hmyz a slimáky. Rodiče si přišli vyzvednout své děti. Kde to jsem? Ahoj! Ahoj, přátelé! Užili jste si to? Jo, vlastně ještě jsem tam něco zapomněl. Hned jsem zpátky. Počkejte tady. Hele, to je děda! Jsme zachráněni! Hurá! Vítejte na palubě, zlatíčka! I ty jeden, dědečku. Mysleli jsme, že si nás tu nechal. Omlouvám se za to, babičko. Příště, a to ti slibuji, už neusnu. Pá, pá, pirátský ostrove. Uvidíme se zase brzy. Mám ráda pirátský ostrov. Navštívíme ho zase? Oho, samozřejmě, že ano, Pepo. Juhu! Bazar! Je deštivý den a ve školní střeše jsou díry. Milé děti, uspořádáme ve škole bazar. Peníze, které shromáždíme, nám zaplatí novou školní střechu. Hurá! Každý z vás má za úkol přinést něco do bazaru. Co by to mělo být? Můžete přinést nějaké hračky nebo něco, co už nepotřebujete. Miau. Rodiče si přišli vyzvednout děti. Tak běžte. A nezapomeňte sebou přinést staré hračky pro zítřejší bazar. Pepa vybírá hračky na bazar. Pepo, už ses rozhodla? Měla bys si vybrat jednu hračku. Ano. A ta potom pomůže zaplatit novou školní střechu. Tak jo, tak já do bazaru dám pana dinosaura. Pan dinosaurus je Tomova nejoblíbenější hračka. Nemůžeš dát do bazaru pana dinosaura. Nemůžu. Ne. Aha, bráška. Promiň, Tomíku. Dinosaurus. Co kdyby zdala pryč starého kašpárka v krabici? Tak jo. Teď si na řadě ty, tati. Co? Všichni si musíme něco na ten bazar vybrat. Já dám tenhle klobouk a Tom si vybral starý balón. Takže co dá pryč, tatínek? Už vím, televizi. Ne, televizi ne. Ne, je moc užitečná. Už vím, ty smradlavé pantofle. Ne, smrdí až moc. Už vím, tatínkovo staré křeslo. Ale to je starožitné. Co znamená starožitné?
Starožitné znamená velmi staré a cenné. Ale našel si ho na smetišti, tatínku. Není cenné. Bylo by hodně cenné, kdybych ho opravil. To by ale trvalo celou věčnost, tatínku. Tak už vím. Dám tam tyhle oblíbené ponožky, co mi dala babička. Bezva. Přišla jsem si pro věci, které chcete věnovat do bazaru. Tady jsou. Děkuji. A co byste říkala tomuhle starému křeslu? Jste šlechetní. Ahoj. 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 Mami, ty jsi dala pryč to tátovo křeslo? Pš, neříkej mu to, ani si nevšimne. A je tu den konání bazaru. Ahoj. Dobrý den. Pepo, co s tímhle křeslem? Je to starý krám, ale co ho rozštípat a udělat si tábora? Ale je to starožitnost. Vážně? Tatínek mi říkal, že má velikou cenu. To jsem nevěděla. Já na něj vyhodím cenu. Tak jo. Ahoj, kamarádi. Ahoj, Pepo. Tak co si přinesla, Zuzko? Mám tady svůj sestřičkovský obleček. Já jsem dám balónek s papouškem. Já jsem přinesla svoji opičku. Bude se mi stýskat po mém Kašpárkovi. Mohu si koupit Kašpárka v krabičce? A já bych ráda ten sestřičkovský obleček. A já balónek s papouškem. Mami, mami, koukni, co jsme si koupili. O, to jsou vaše hračky. Chyběly by nám. Koukni, co jsem koupil, krásné starožitné křeslo. Ale tatínku, to není starožitné křeslo. To je, říkala to slečna Zaječice a bude se hodit k tomu mému. Ano, tati, to protože... Pš, Pepo. To je tvoje staré křeslo. Cože? Ale slečna Zaječice mi za něj teď naúčtovala spoustu peněz. Mám vynikající zprávu, přátelé. Shromáždili jsme všechny potřebné peníze na opravu školní střechy. Hurá! Děkuji, pane Pašíku. Hoho, rádo se stalo. Autodílna dědy Buráce. Tak tohle je autodílna dědy Buráce. A tady přijíždí Pepa se svou rodinou. Ahoj, Dany. Ahoj, Pepa. Co můžeme udělat? Natankujeme, nafoukneme kola a máme novou automatickou myčku. Chceme dvě zmrzliny na špejli. No, samozřejmě. V autodílně dědy Buráce prodávají spoustu věcí. I zmrzlinu. Děkuju. Naschledanou. Hezkou cestu. Mám ráda naše auto. Haha, naše auto nás má také rádo, že ano? Jejda, auto se najednou zastavilo. To není dobré, nechce nastartovat. Ovšem, zavolám dědovi Burácovi. Tady je děda Burác. Pomoc, naše auto se porouchalo. Dany, podnikneme záchranou akci. Hurá! Zůru k záchraně! Zůru k záchraně! Hele, to je Dany a dědeček Burác! Hurá! Děda Burác ví o autech úplně všechno. Co, je to vážné? Ne, jenom vám došel benzín. A co máme dělat? V mé dílně je spousta benzínu. Odtáhnu vás tam. Děda Burác stáhne Pepino auto zpátky ke své dílně. Děda Burác tankuje do nádrže benzín. Děkuju, dědo Buráci. Přijíždějí i ovečka Zuzka s maminkou. Ne. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzko. Došel nám cestou benzín, ale děda Burác nás zachránil. Jú, to je napínavé. Ahoj. Ahoj, Zuzi. Ach ne, z pneumatiky mi ušel všechen vzduch. To by nás děda Burác mohl zachránit. Taky si myslím.
U telefonu děda Burac. No tak, nic nezoufejte, už jsem na cestě. Zhůru k záchraně. Mohla bych jet také. Tak si naskoč, Pepo. Zhůru k záchraně. Zhůru k záchraně. Ahoj, Zuzko. Přijeli jsme vás zachránit. Juhu. Děda Burác naplní pneumatiku vzduchem. Děkuji vám, dědo Buráci. A teď přijeli i dědeček a babička Pašíkovi. Nazdárek, Vespolek. Ahoj, dědo Pašíku. Dáte si trochu benzínu nebo vzduchu? Ne, díky. Rád bych vyzkoušel tu vaši novou myčku. Samozřejmě, je řízená tímhle počítačem. Ahoj, jsem myčka budoucnosti. Napřed pořádně napěníme. Potom opláchneme. Nakonec vyleštíme. Omlouvám se, nemohu to dokončit. Jejda, počítač se porouchal. A dědečkovo auto se tam zaseklo. Dělejte něco, dědo Buráci. No, ale já neumím opravit počítač. Můj tatínek doma jeden náš počítač opravil. Vlastně jsem ten počítač neopravil, jenom jsem... Výborně, tak tohle je práce pro pana Pašíka. Možná bych ho měl napřed vypnout a pak znovu zapnout. Tatínek opravil myčku aut. Sláva! Děda Burác je nejlepší ze všech v opravě aut a můj tatínek zase opravuje myčky aut. Plavání. Pepa s rodinou jsou na koupališti. Tatínek má na sobě plavky. Maminka má také své plavky. I Pepa má svoje plavky. Pospěš si, Tome! Všichni na tebe čekáme! I Tom má svoje plavky. Pepo, Tomíku, tatínek vám dá nafukovací rukávky. Tak, Tome, ty rukávky z tebe dělají velkého kluka. Teď já. Fajn, a teď můžeme jít do vody. Tom je vůbec poprvé v bazénu. Co si takhle do vody namočit aspoň nožku? Měl bys zkusit namočit i druhou. Možná, že by je tam měl namočit obě na jednou. Výborný nápad. Bez batomíku. Ale prosím, nemusíš zase tolik cákat. A tady máme Rebeku s jejím bratříčkem Ríšou. Ahoj, Rebeko! Ahoj, kamarádi! Ríšo, přidržuj se téhle desky a tak budeš trénovat nožičky. Tome, chceš si taky procvičovat nožky? Moc prýma, ale necákejte tolik. Velké děti necákají. My už jsme moc dobří plavci a až budou Tom s Ríšou starší, budou plavat tak jako my. Mám pravdu, Rebeko? Ano. Ríša má kropící konvičku. Nech toho, Ríšo. Ajeje, Ríša upustil kropící konvičku rovnou do bazénu. To, Ríšo, ale nedosáhnu na ní. Je moc hluboko. Mami! Neumím se potápět, Tome. Ani já se neumím potápět, Tomíku. Prosím, podrž mi brýle, maminko. Hurá! Tady ji máš.
To se ti povedlo, tatínku. No, jsem totiž v potápění dobrý, maminko. Kropící konvička je promrňata. Můžeme si skočit ze skokanského můstku? Promiň, Pepo, ale skokanský můstek je pro dospěláky. Nevěžte hlavy, můžete se na mě dívat. I ty, tatínku, máš moc velké břicho. Haha, nesmysl. Vyhrál jsem cenu v potápění, když jsem byl mladý. Dobře, ale to už je hodně dlouho, tatínku. Mám štěstí, že si udržuji tak skvělou kondici. Podržíš mi brýle, maminko? Lépe mě uvidíte, když se budete dívat z boku. Prosím, a nepocákej nás tou vodou! Samozřejmě, že vás nepocákám, Pepo. Myslím, že potřebuji vyšší můstek. Prosím, dávej pozor, tatínku. Jo, a nepocákej nás, tati! Haha, nic se neboj, Pepo. Nepocákej nás moc tou vodou, tati! Řekl jsem, že vás nepocákám. Jsi mazaný. Výborně, tatínku. Ne, já nepotřebuji ručník. Mám svůj vlastní způsob, jak se osušit. A tatínek všechny pocákal vodou. Tatínku. Omlouvám se vám. Led balónem. Přišel den školní slavnosti. Slečna Zaječice roztáčí tombolu. Přistupte blíž. Hlavní cenou je let horkovzdušným balónem. Páni, to zní lákavě. Mohu dostat lístek, prosím? Modrý lístek vyhrává autíčko. Výborně, Dany. Mohu také dostat lístek? Díky, Pepo. Co bys ráda vyhrála? Přece let balónem. A nebyl by třeba lepší domácí čokoládový dort, Pepo? Tatínek Pašík miluje čokoládový dort. Červený lístek vyhrává led balónem. Sláva! Všichni na palubu na led balónem. Kolik bude pasažérů, prosím? 4, prosím. A Méďa. A dinosaurus. Takže s Méďou a dinosaurem to máme 6. Všichni na palubu. Tak honem, pane Pašíku, vyskočte. Odvázat hlavní lano, vytáhnou kotvu plnou parou vzhůru. Velmi působivé, slečno Zaječice, musíte být vynikající pilot. Vlastně ani ne, tohle je moje první cesta balónem. Pevně se držte. Slečna Zaječice zatopila pod balónem a už se vznášejí do nebe. Ahoj! Ahoj! Nechtěl by někdo navigovat podle mapy? Já ano. Víš to jistě, tatínku? Umím číst v mapách velice dobře. Tahle mapa je ale nějak složitá. Mám letět ještě výš? Ano, prosím, výš, výš. A balón stoupá přímo k obloze. Kam až to nebe vede? Jen se neboj, Pepo, jen prolétáme mrakem. A nebe je zase zpátky. Náš balón velký je, větší než koule měsíce. Vznáší se k nebesům, až k modrávým obzorům. Koukni, Méďo, letíme opravdu vysoko. Pepo, dej pozor, ať ho nepustíš. Méďo, upustila jsem Méďu. Jenom se neboj, Pepo, Méďu zachráníme. Pevně se držte. Letíme dolů. Slečna Zaječice spouští balon dolů, aby mohl být Méďa zachráněn. Já tedy Méďu nikde nevidím. Tamhle je! Méďa se zachytil na větvi. Použiju tady tu kotvu, abych Méďu zachránil. Pomalu, pomalu, tak. Tatínek Pašík Méďu zachránil. Méďo! Sláva! Ale co to? Nedávají pozor, kam letí. Pozor! Strom přímo před námi! Pevně se držte! Napřed se na stromě zachytil Méďa a teď jsme na stromě zůstali i my. Pane Pašíku, víte, kde jsme? Ztratili jsme se, že ano?
Ano. Koukněte se tamhle, to je dům dědečka a babičky. Jistě, tak to musíme být na dědečkově zahradě. To jsem si myslel. Zdravím vás, dědečku Pašíku a babičko Pašíková. Pro pána krále, nazdárek, slečno Zaječice. Pomoc, prosím. Dědečku, nemůžeme se dostat dolů. Nebojte se, já už nesu žebřík. Sláva! Všichni postupně vylézají z balónu. Dědečku, babičko, slečna Zaječice s námi letěla ve svém novém velkém balónu. To je ale vzrušující. Obávám se, že víc vzrušující bude, když vám nabídnu kousek domácího čokoládového dortu. Domácí čokoládový dort? Tak to je vzrušující. To byl nejbáječnější let balónem ze všech. A tohle je nejlepší čokoládový dort ze všech. Mlha. Pepa s Tomem jdou dnes na hřiště. Pojedeme tam autem, děti? Ne, půjdeme pěšky. Hele, vždyť je to jen kousek. Hřiště je opravdu blízko. Haha, tak dobře, jdeme po svých. Za mnou, děti. Jdeme na hřiště, jdeme na hřiště. Kam zmizela obloha? Nic se neděje, Pepo. To je jen mlha. Co je to mlha? Mlha je oblak, co je na zemi místo na nebi. To je ale hustá mlha. Nevidím vůbec nic. Možná bychom se měli vrátit. Ano, na hřiště můžeme jít někde jindy. Je moc velká mlha a hřiště se nedá najít, takže Pepa s Tomem se musí vrátit domů. No, a kterým směrem to je? Ztratili jsme se, tatínku? Žádný strach, já vím přesně, kde právě jsme. Tudy. Kdo sem dal ten strom? Tatínek napochodoval rovnou do stromu. Nestalo se ti nic, tatínku? Ne, nic se nestalo. Tak tudy. Tatínku, a ty víš, kam jdeme? Ano, samozřejmě, že vím. Najdeme vůbec někdy náš dům, tati? Jistě, že ano, Pepo. Jsme u nás na zahradě. Jejda, to jsou kačenky. Ahoj, paní kačenko. Ztratili jste svoje jezírko? My se taky ztratili. Nestratili jsme se. Já vím přesně, kde jsme. Tak zatím, kachničky. A hodně štěstí při hledání. Tatínek našel kachní jezírko. To je ale klika. Ano, to je náhodička. Tatínku, paní Kačenka říká, že děkuje. Nemáte opravdu zač, paní Kačenko. No, a teď najdeme náš dům. Vím jistě, že je tímhle směrem. Haló? Neslyšeli jsme něco? Ano, zaslechla jsem, že někdo volá. Haló? Je to paní Zaječice s Rebekou a Rýšou. Ahoj, Pepo, my se ztratili. Ahoj, Rebeko, taky jsme se ztratili. Chtěli jsme jít s bráškou na hřiště. To my taky. Ale je velká mlha, abychom ho našli. Tak pojďte, kamarádi, vrátíme se domů, než se mlha zvedne. Tatínku, a víš, kam to jdeme? Ano, jistě, že to vím. Tudy. Ano, tatínku. Aha, našel jsem náš kopeček. Brzy budeme doma. Sláva! Náš dům by měl být přímo tady. Tatínek našel žebřík. To je divné. Na zahradě nemáme žádný žebřík. Ježkovi oči. Vidíš odtamtud, kde jsme, tatínku? Ano, jasně. Tati, kde tedy jsme? Podívejte se sami. Tak jo. Jú.
Už to zase všechno vidím. Mlha se zase rozplývá. Jsme na hřišti, jubí! Už jsme na hřišti, už jsme na hřišti. To je fajn, ale myslela jsem si, že jsme chtěli jít domů. No, já taky. Ale asi jsme se nakonec ztratili. Tomovi narozeniny. Dnes má Tom narozeniny. Je velmi časně ráno. Tome, je ještě moc brzy. Dinosaurus. Jdi do postýlky. Vypadá to, že je tady někdo čelí až moc brzy. Všechno nejlepší, Tome. Tomi mě vzbudil. Taky si ho vzbudila, když si měla narozeniny, Pepo. To je něco jiného. To byly moje narozeniny. A dneska má narozeniny zase Tomík. Všechno nejlepší, Tome. Tady máš dáreček, Tome. Dinosaurus? Věděla jsem jistě, že to bude zase nějaký dinosaurus. Zmáčkni mu bříško. Ten mě vyděsil. Tome. Udělala jsem ti přáníčko. Uhodneš, co pak je na tom obrázku? Tom to nemůže uhodnout. Chtěla jsem ti tam namalovat květinku. Tom nemá kytky rád. Ale nakonec jsem ti tam namalovala... Dinosaurus! To je ale krásný obrázek, Pepino. Ano, malovat já umím moc hezky. Teď se společně vydáme někam, kde to s Tomíkem oslavíme. Jupí, tak honem! A kam vůbec jdeme? Uvidíš. A rodina se vydala na oslavu Tomových narozenin. Nejedeme náhodou do cirkusu? Ne, ale je to tam stejně prima. Tak do kina? Ne, něco lepšího. Prostě to neuhodnu. Kam tak asi můžou jet? A jsme tady. Rodina dorazila do muzea. Proč jsme v muzeu, tati? Jen pojď, uvidíš. Co to může být za překvapení? Tome, co máš na celém světě ze všeho nejraději? Dinosaurus. Dinosaurus. Tomovo narozeninové překvápko je návštěva výstavy dinosaurů. Už zase ti hloupí staří dinosauři. Dinosaurus. Jen se neboj, Tome, to není pravý dinosaurus. To je jenom robot. Koukni, stoupnu si sem a... A teď ještě jedno překvapení. Jsou tady všichni kamarádi Tomíka i Pepy. Překvapení! Paní Zaječice udělala Tomovi narozeninový dort. Uhodne někdo, jaký je uvnitř dort? Je to dinosaurus. No ano, to je úžasný odhad, Pepo. Všechno nejlepší, Tome. A je tu ještě jedno překvápko. Za mnou. A jaké je to poslední překvapení? Co si myslíš, že to je, Pepo? Možná to bude mít zase něco společného s dinosaurem. O, co to je? Haha, stačí to naplnit vzduchem. Už vím, já vím. Je to skákací hrad. Pepa miluje skákací hrad. Ale jestli je to pro Toma, proč to nemá nic společného s dinosaurem? Haha, on to je dinosaurus. Skákací dinosaurus.
Tom miluje skákací dinosaury. Všichni milují skákací dinosaury. To je paráda! Všechno nejlepší, Tomíku! Šnečci! Pepa s Tomem pomáhají dědovi sbírat zeleninu. Pepínko, tak tohle je salát. Děkuji, dědo. Oh, co je tohle? To je ale hrozná obluda, dědečku. Bluda? To není žádná obluda. To je jen malý šneček. Oh, a kam zmizel? Schoval se do své ulity. A on tam bydlí? Ano, je to jeho domeček. Podívej, už zase vylézá. Ahoj, pane Šneku. Dědečku, a má pan Šnek v domečku i postýlku? Ne, Pepi. Kdybych já byla Šnek, tak mám postel. Taky stůl a taky šidly a lednici a určitě televizi. Dědo, a co ti Šneci jedí? No, většinou jí moji zeleninu. O, nech toho, ty jeden drzý rošťáku. Dědo, Tom a já bychom si chtěli hrát na ty drzé šnečky. Tady ty košíky mohou být vaše ulity. Tak, a teď vypadáte jako dva malí drzí šneci. Dejte si pozor, teď zbaštím celý dědečkův salát. Jen dál od mých salátů, vy neposlušní šnečci. A pozor, když na mě děda křikne, schovám se do svého domečku. Přijeli všichni kamarádi malé Pepy. Ahoj, dědečku Pašíku. Ahoj, Zuzko. Přijeli jste si sem hrát za Pepou a Tomem? Ano. Ale víte, já nevím, kde jsou. Jsem tu jen já a tihle dva malí šnečci. My jsme drzí šnečci, my jsme drzí šnečci. Ahoj! Hráli jsme si na to, že jsme šnečci. Ne, můžeme být taky šnečci. Mám takový dojem, že nemám dost košíků pro všechny. Ale mohli byste být něčím jiným, něčím zajímavým ze zahrady. Mrkvičkou. Zajíček Rebeka má ráda mrkev. Ne, Rebeko, žádná mrkev. Pojďte se mnou. Co je to za vnučivý zvuk? Vychází tamhle z toho domečku. Dědo, proč ten domeček pro panenky vydává takový bručivý zvuk? To není domeček pro panenky, Pepi. Tohle to je včelín a říká se mu úl. Hele, a tady je jedna včela. Co to dělá? Sbírá nektar z květů a pak letí zpátky do úlu udělat z něj med. Já mám ráda med. Co kdybychom si zahráli na včely? Bzz, bzz, bzz. Ano, budeme včelky. Bzz, bzz, bzz. To jsou ale pilné včelky. Ano, jsme pilné včelky. Bzz. Ale teď už musíme letět zpátky do úlu a dělat med. Ale, co pak to tady máme? Babi, jsme pilné včelky. Bzz, bzz. Aha, a nedali by si pilné včelky toustí? Ano, prosím. A s čím by si ho dali? S medem. Tak to máte štěstí, protože jsem právě připravila toustíky s medem. Juhu! Já jsem ráda včelkou, protože ty jedí spousty dobrého medu. A já jsem ráda šnekem, protože ti baští výborné dědovi saláty. No, ty jeden drzí rošťáku. Tatínkova kancelář. Dnes jede Pepa s Tomem za odměnu do tatínkovy kanceláře. Tati, co ve své kanceláři celý den děláš? Spoustu zábavných věcí. Uvidíš.
Tohle je budova, kde tatínek pracuje. Jsme tady. Hurá! Ano? Dobrý den, tady pan Pašík. Dobrý den, pane Pašíku. Můžu zmáčknout to tlačítko? Samozřejmě, Pepo. Ano? To jsem já. Dobrý den, já. Pojďte dál. Moje kancelář je úplně naplná. Musíme tam dojet výtahem. Můžu zmáčknout tlačítko? Ne, teď je řada na Tomovi. Zmáčkni červené tlačítko. Jo. Výtah veze Pepu, Toma a tatínka do posledního patra. Páni! Poslední patro. Dveře se otvírají. Tohle je tatínkova kancelář. Ahoj, Vespolek. Ahoj, pane Pašíku. Ahoj, pane Pašíku. Pan Zajíc a paní Kočičková pracují s tatínkem. Dnes tu sebou mám dva mimořádné návštěvníky. Pepu a Toma. Jaká čest. Jdeme na malý průzkum. Pane Zajíci, můžeme začít vaším stolem? Ale zajisté můžete. Moje práce je pouze a jen o číslech. Dívejte se, vezmu velmi důležitý kousek papíru, potom vezmu razítko a takhle orazítkuju papír. Páni! Pan Zajíc má skvělou práci. Můžu taky něco orazítkovat? Samozřejmě, jenom ti najdu nějaký ten papír. Tady nějaký papír je? Možná bychom měli použít nějaký čistý papír. Tady máš. Pepě se líbí razítka pana Zajíce. Líbí se mi razítkování pana Zajíce. Tak jdeme dál. Další je na řadě stůl paní Kočičkové. Miau. Ahoj, Pepo a Tome. Dobrý den. Dobře se dívejte, moje práce je vytvořit tvary v počítači. Juuu. Potom všechny tvary vytisknu. Páni. A tady je další výtisk. Děkuju vám. Paní Kočičková má krásnou práci. Můžu to taky zkusit? Možná je teď řada na Tomovi. To je pravda, Tome. Teď je z prací řada na tobě. Tom dělá modré trojúhelníky. Teď je vytiskneme. Líbí se mi práce paní Kočičkové. Chcete si teď prohlédnout můj stůl? Ano, prosím. Tohle je tatínkův stůl. Moje práce je trošku složitější. Já vezmu tahle velká čísla, změním je a potom je všechno pěkně spočítám. Tatínkova práce vypadá jako velmi důležitá. Používáš razítka, tati? Ne. A používáš počítač? Ne, ale používám barevné fixy. Tati, můžeme si s tvými fixy kreslit? Výborný nápad. Pepa a Tom milují malování s barevnými fixy. Já namaluji dům. Tom namaluje dinosaura. Tom totiž vždycky maluje dinosaura. Dinosaurios? Je minkote, už je 5 hodin. Je čas jít domů. Pánečku, to je ale povedený domeček, Pepo. A tohle je zuřivý dinosaurus. Ano, Tom a já jsme dělali tatínkovu práci. A dělali jste ji moc dobře. Líbí se mi dělat práci pana Zajíce a líbí se mi dělat práci paní Kočičkové. Ale dělat tatínkovu práci se mi líbí nejvíc. Domovo nachlazení. Dnes je poněkud deštivo. Pepo, Tome, pojďte si obléknout pláštěnky. Když prší, musí si Pepa i Tom obléknout pláštěnky. Ne! Tom nemá moc rád tu svoji prši čapku. Tomíku, tu čepici si musíš nechat na hlavě. Proč? Protože musíš zůstat v suchu. Proč? Protože by ses mohl nachladit. Proč? Tome, chceš si jít hrát na zahradu? Pak si tu čepici nech. Tak pověš, Tome! Pepa s Tomem se hrnou skákat do blátivé kaluže.
Tom nechce mít na hlavě prší čapku. Pepo, Tome! Pojďte dovnitř! Na hraní venku teď už prší až moc! Ach, Tome, kde máš čepici? Tom se nachladil. Oh, chudinko, malý Tomínku, to se mi vůbec nelíbí. Žádný strach, zavolám doktoru Huňáčovi. U telefonu je doktor Huňáč. Aha, dejte Toma do postele a hned jsem u vás. Děkuji vám, doktore Huňáči, nashledanou. Odvezou teď Toma do nemocnice a dají mu tam léky, tati? Ne, Tom musí jít do postýlky. Oh, takže náš Tom není zase až tak moc nemocný. To je nechutné. Ubožátko, Tomínku, šup rovnou do postýlky. Tome, musíš teď zůstat hezky v posteli. Ne. Tom prostě nechce v posteli zůstat. Tome, musíš tu zůstat, dokud se ti neudělá lépe. Proč? No, protože musíš být v teple. Proč? No, protože nám to řekl doktor Huňáč. Zdravíčko, tak kde mám pacienta? Otevři pusu a řekni a. Tom má tak trochu strach. Pepo, jsi velká a statečná. Mohla bys Tomovi ukázat, jak se řekne a. Jistě, že. Tom se jenom nachladil. Takže Tom potřebuje léky. Ne, ale potřebuje teplé mléko a spánek. Tomu pomůže se z toho vyspat. Děkujeme, doktore Huňáči. Rádo se stalo, hezký den. Tom zůstal v postýlce po celý den. Teď už je řada i na Pepě. Tome, je ti lépe? Tomovi není lépe. Tome, prosím tě, nekychej tak nahlas. To snad není možné. Tome, tady máš teplé mléko, to ti pomůže pěkně usnout. Díky teplému mléku je Tom velmi, velmi ospalý. Dobrou noc, malá prasátka. To je ale překrásný klid. A je ráno. Tom se velmi dobře vyspal. Tomovi je lépe. Tak pojďte, rodinko, je krásný slunečný den. Tom má svoji prší čapku. Nechce se zase nachladit. Ale Tome, teď tu čepici nepotřebuješ. Proč? Protože je horko a slunečno. Proč? Tome, mohl by se laskavě přestat pořád ptát proč? Proč? Tomovi je už lépe. Pirátský ostrov. Dědeček Pašík bere Pepu a její kamarády na výlet lodí. Jsou všichni na palubě? Ano, dědečku kapitáne. Plnou parou vpřed. Ahoj! Ahoj! Pepa i její kamarádi mají na sobě záchranné vesty. Tome, ty si můžeš vzít můj pirátský klobouk. Dnes společně poplujeme na pirátský ostrov. Když budeme mít štěstí, možná najdeme i zakopaný poklad. Pirátský ostrov, to zní jako zajímavé místo. Země před námi! A jsme tady. Ostrov pirátů. Co je to? Tohle je, děti, detektor kovů. Najde zakopaný poklad. Dědeček použil k hledání zakopaného pokladu detektor kovů. Aha,
a detektor kovů něco našel. Tak začneme kopat. Je tu jen tahle mince. Poklad. Juhý! Pokusíme se najít něco víc. Aha, našli jsme něco dalšího. Zní to jako velká věc. No nazdar. Tenhle kousek pokladu je opravdu těžký. To je pěkné. To není moc velký poklad. Je to starý, rezavý nákupní vozík. S tím hledáním pokladu to už stačilo. Kdo by si chtěl postavit velký hrad z písku? Já! To je skvělý nápad, babičko. Já se jdu podívat na palubu. Babička pomáhá dětem postavit velký hrad z písku. A dědeček dělá důležité věci na lodi. A to je pohoda. Možná, že si na malou chviličku zavřu oči. Babička a děti stavějí velký písečný hrad. Potřebují velké množství písku. Své kyblíčky použili na stavbu věžiče. To je ale krásný hrad. Je čas jet domů. Oh, ale kde je loď? Hele, babi! Ach ne, dědeček usnul a loď odplouvá pryč. Musíme dědečka probudit. Zakřičte, jak nejvíc umíte. Dědečku! Vstávej! Vstávej! To ne, dědeček pořád spí. Dědeček už je daleko, aby nás slyšel. Uvízli jsme na pirátském ostrově. Jsme trosečníci. Možná tu zůstaneme stovky let. Možná budeme muset jíst divoká zvířata a bobule. A taky jistě budeme muset jíst hmyz a slimáky. Fuj! Rodiče si přišli vyzvednout své děti. Kde to jsem? Ahoj! Ahoj, přátelé! Užili jste si to? Jo, vlastně ještě jsem tam něco zapomněl. Hned jsem zpátky. Počkejte tady. Hele, to je děda. Jsme zachráněni. Hurá! Vítejte na palubě, zlatíčka. I ty jeden, dědečku. Mysleli jsme, že si nás tu nechal. Omlouvám se za to, babičko. Příště, a to ti slibuji, už neusnu. Pápa, pirátský ostrove, uvidíme se zase brzy. Mám ráda pirátský ostrov. Navštívíme ho zase? Oho, samozřejmě, že ano, Pepo. Juhu! Bazar! Je deštivý den a ve školní střeše jsou díry. Milé děti, uspořádáme ve škole bazar. Peníze, které shromáždíme, nám zaplatí novou školní střechu. Hurá! Každý z vás má za úkol přinést něco do bazaru. Co by to mělo být? Můžete přinést nějaké hračky nebo něco, co už nepotřebujete. Miau. Rodiče si přišli vyzvednout děti. Tak běžte. A nezapomeňte sebou přinést staré hračky pro zítřejší bazar. Pepa vybírá hračky na bazar. Pepo, už ses rozhodla? Měla bys si vybrat jednu hračku. Ano, a ta potom pomůže zaplatit novou školní střechu. Tak jo, tak já do bazaru dám pana dinosaura. Pan dinosaurus je Tomova nejoblíbenější hračka. Nemůžeš dát do bazaru pana dinosaura. Nemůžu. Ne. Aha, bráška. Promiň, Tomíku. Dinosaurus. Co kdybys dala pryč starého kašpárka v krabici? Tak jo. Teď si na řadě ty, tati. Co? Všichni si musíme něco na ten bazar vybrat. Já dám tenhle klobouk a Tom si vybral starý balón. Takže co dá pryč, tatínek? Už vím, televizi. Ne, televizi ne. Ne, je moc užitečná. Už vím, ty smradlavé pantofle.
Smrdí až moc. Už vím! Tatínkovo staré křeslo. Ale to je starožitné. Co znamená starožitné? Starožitné znamená velmi staré a cenné. Ale našel si ho na smetišti, tatínku. Není cenné. Bylo by hodně cenné, kdybych ho opravil. To by ale trvalo celou věčnost, tatínku. Tak už vím. Dám tam tyhle oblíbené ponožky, co mi dala babička. Bezva. Přišla jsem si pro věci, které chcete věnovat do bazaru. Tady jsou. Děkuji. A co byste říkala tomuhle starému křeslu? Jste šlechetní. Ahoj. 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 Mami, ty jsi dala pryč to tátovo křeslo? Pš, neříkej mu to, ani si nevšimne. A je tu den konání bazaru. Ahoj. Dobrý den. Pepo, co s tímhle křeslem? Je to starý krám, ale co ho rozštípat a udělat si táborák? Ale je to starožitnost. Vážně? Tatínek mi říkal, že má velikou cenu. To jsem nevěděla. Já na něj vyhodím cenu. Tak jo. Ahoj, kamarádi. Ahoj, Pepo. Tak co si přinesla, Zuzko? Mám tady svůj sestřičkovský obleček. Já jsem dám balónek s papouškem. Já jsem přinesla svoji opičku. Bude se mi stýskat po mém Kašpárkovi. Mohu si koupit Kašpárka v krabičce? A já bych ráda ten sestřičkovský obleček. A já balónek s papouškem. Mami, mami, koukni, co jsme si koupili. To jsou vaše hračky. Chyběly by nám. Koukni, co jsem koupil, krásné starožitné křeslo. Ale tatínku, to není starožitné křeslo. To je, říkala to slečna Zaječice a bude se hodit k tomu mému. Ano, tati, to protože... Pš, Pepo. To je tvoje staré křeslo. Cože? Ale slečna Zaječice mi za něj teď naúčtovala spoustu peněz. Mám vynikající zprávu, přátelé. Shromáždili jsme všechny potřebné peníze na opravu školní střechy. Hurá! Děkuji, pane Pašíku. Hoho, rádo se stalo. Autodílna dědy Buráce. Tak tohle je autodílna dědy Buráce. A tady přijíždí Pepa se svou rodinou. Ahoj, Dany. Ahoj, Pepa. Co můžeme udělat? Natankujeme, nafoukneme kola a máme novou automatickou myčku. Chceme dvě zmrzliny na špejli. No, samozřejmě. V autodílně dědy Buráce prodávají spoustu věcí. I zmrzlinu. Děkuju. Naschledanou. Hezkou cestu. Mám ráda naše auto. Haha, naše auto nás má také rádo, že ano? Jejda, auto se najednou zastavilo. To není dobré, nechce nastartovat. Ovšem, zavolám dědovi Burácovi. Tady je děda Burác. Pomoc, naše auto se porouchalo. Dany, podnikneme záchranou akci. Hurá! Zůru k záchraně! Zůru k záchraně! Hele, to je Dany a dědeček Burác! Hurá! Děda Burác ví o autech úplně všechno. Co, je to vážné? Ne, jenom vám došel benzín. A co máme dělat? V mé dílně je spousta benzínu. Odtáhnu vás tam. Děda Burác stáhne Pepino auto zpátky ke své dílně. Děda Burác tankuje do nádrže benzín. Děkuju, dědo Buráci. Přijíždějí i ovečka Zuzka s maminkou. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzko. Došel nám cestou benzín, ale děda Burác nás zachránil. Jú, to je napínavé. Ahoj. Ahoj, Zuzi. Ahoj.
matematiky mi ušel všechen vzduch. To by nás děda Burác mohl zachránit. Taky si myslím. U telefonu děda Burác? No tak, nic nezoufejte, už jsem na cestě. Zhůru k záchraně. Mohla bych jet také. Tak si naskoč, Pepo. Zhůru k záchraně. Zhůru k záchraně. Ahoj, Zuzko, přijeli jsme vás zachránit. Juhu. Děda Burác naplní pneumatiku vzduchem. Děkuji vám, dědo Buráci. A teď přijeli i dědeček a babička Pašíkovi. Nazdárek, Vespolek. Ahoj, dědo Pašíku. Dáte si trochu benzínu nebo vzduchu? Ne, díky. Rád bych vyzkoušel tu vaši novou myčku. Samozřejmě, je řízená tímhle počítačem. Ahoj, jsem myčka budoucnosti. Napřed pořádně napěníme. Potom opláchneme. Nakonec vyleštíme. Omlouvám se, nemohu to dokončit. Jejda, počítač se porouchal. A dědečkovo auto se tam zaseklo. Dělejte něco, dědo Buráci. No, ale já neumím opravit počítač. Můj tatínek doma jeden náš počítač opravil. Vlastně jsem ten počítač neopravil, jenom jsem... Výborně, tak tohle je práce pro pana Pašíka. Možná bych ho měl napřed vypnout a pak znovu zapnout. Tatínek opravil myčku aut. Sláva! Děda Burác je nejlepší ze všech v opravě aut a můj tatínek zase opravuje myčky aut. Plavání. Pepa s rodinou jsou na koupališti. Tatínek má na sobě plavky. Maminka má také své plavky. I Pepa má svoje plavky. Pospěš si, Tome! Všichni na tebe čekáme! I Tom má svoje plavky. Pepo, Tomíku, tatínek vám dá nafukovací rukávky. Tak, Tome, ty rukávky z tebe dělají velkého kluka. Teď já. Fajn, a teď můžeme jít do vody. Tom je vůbec poprvé v bazénu. Co si takhle do vody namočit aspoň nožku? Měl bys zkusit namočit i druhou. Možná, že by je tam měl namočit obě najednou. Výborný nápad. Bezva, Tomíku, ale prosím, nemusíš zase tolik cákat. A tady máme Rebeku s jejím bratříčkem Ríšou. Ahoj, Rebeko! Ahoj, kamarádi! Ríšo, přidržuj se téhle desky a tak budeš trénovat nožičky. Tome, chceš si taky procvičovat nožky? Moc prýma, ale necákejte tolik. Velké děti necákají. My už jsme moc dobří plavci a až budou Tom s Ríšou starší, budou plavat tak jako my. Mám pravdu, Rebeko? Ano. Ríša má kropící konvičku. Nech toho, Ríšo. Ajeje, Ríša upustil kropící konvičku rovnou do bazénu. Ríšo, ale nedosáhnu na ní. Je moc hluboko. Mami! Neumím se potápět, Tome. Ani já se neumím potápět, Tomíku. Prosím, podrž mi brýle, maminko. Hurá!
Tady ji máš. To se ti povedlo, tatínku? No, jsem totiž v potápění dobrý, maminko. Kropící konvička je promrňata. Můžeme si skočit ze skokanského můstku? Promiň, Pepo, ale skokanský můstek je pro dospěláky. Oh. Nevěžte hlavy, můžete se na mě dívat. I ty, tatínku, máš moc velké břicho. Haha, nesmysl. Vyhrál jsem cenu v potápění, když jsem byl mladý. Dobře, ale to už je hodně dlouho, tatínku. Mám štěstí, že si udržuji tak skvělou kondici. Podržíš mi brýle, maminko? Lépe mě uvidíte, když se budete dívat z boku. Prosím, a nepocákej nás tou vodou! Samozřejmě, že vás nepocákám, Pepo. Myslím, že potřebuji vyšší můstek. Prosím, dávej pozor, tatínku. Jo, a nepocákej nás, tati! Haha, nic se neboj, Pepo. Nepocákej nás moc tou vodou, tati! Řekl jsem, že vás nepocákám. Jsi mazaný. Výborně, tatínku. Ne, já nepotřebuji ručník. Mám svůj vlastní způsob, jak se osušit. A tatínek všechny pocákal vodou. Tatínku. Omlouvám se vám. Led balónem. Přišel den školní slavnosti. Slečna Zaječice roztáčí tombolu. Přistupte blíž. Hlavní cenou je let horkovzdušným balónem. Páni, to zní lákavě. Mohu dostat lístek, prosím? Modrý lístek vyhrává autíčko. Výborně, Dany. Mohu také dostat lístek? Díky, Pepo. Co bys ráda vyhrála? Přece let balónem. A nebyl by třeba lepší domácí čokoládový dort, Pepo? Tatínek Pašík miluje čokoládový dort. Červený lístek vyhrává led balónem. Sláva! Všichni na palubu na led balónem. Kolik bude pasažerů, prosím? 4, prosím. A Méďa. A dinosaurus. Oh, takže s Méďou a dinosaurem to máme 6. Všichni na palubu. Tak honem, pane Pašíku, vyskočte. Odvázat hlavní lano, vytáhnout kotvu plnou parou vzhůru. Velmi působivé, slečno Zaječice, musíte být vynikající pilot. Vlastně ani ne, tohle je moje první cesta balónem. Pevně se držte. Slečna Zaječice zatopila pod balónem a už se vznášejí do nebe. Ahoj! Ahoj! Nechtěl by někdo navigovat podle mapy? Já ano. Víš to jistě, tatínku? Umím číst v mapách velice dobře. Tahle mapa je ale nějak složitá. Mám letět ještě výš? Ano, prosím, výš, výš! A balón stoupá přímo k obloze. O, kam až to nebe vede? Jen se neboj, Pepo, jen prolétáme mrakem. Jú! Jú! A nebe je zase zpátky! Juhu! Náš balón velký je, větší než koule měsíce. Vznáší se k nebesům, až k modrávým obzorům. Koukni, Méďo, letíme opravdu vysoko! Pepo, dej pozor, ať ho nepustíš! Méďo! Pustila jsem Méďu! Jenom se neboj, Pepo. Méďu zachráníme. Pevně se držte. Letíme dolů. Slečna Zaječice spouští balon dolů, aby mohl být Méďa zachráněn. Já tedy Méďu nikde nevidím. Tamhle je! Méďa se zachytil na větvi. Použiju tady tu kotvu, abych Méďu zachránil. Pomalu, pomalu, tak. Tatínek Pašík Méďu zachránil. Méďo! Sláva! Ale co to? Nedávají pozor, kam letí. Pozor! Strom přímo před námi! Pevně se držte! Napřed se na stromě zachytil Méďa a teď jsme na stromě zůstali i my. Pane Pašíku, víte, kde jsme?
Ztratili jsme se, že ano? Ano. Koukněte se tamhle, to je dům dědečka a babičky. Jistě, tak to musíme být na dědečkově zahradě. To jsem si myslel. Zdravím vás, dědečku Pašíku a babičko Pašíková. Pro pána krále, nazdárek, slečno Zaječice. Pomoc, prosím. Dědečku, nemůžeme se dostat dolů. Nebojte se, já už nesu žebřík. Sláva! Všichni postupně vylézají z balónu. Dědečku, babičko, slečna Zaječice s námi letěla ve svém novém velkém balónu. To je ale vzrušující. Obávám se, že víc vzrušující bude, když vám nabídnu kousek domácího čokoládového dortu. Domácí čokoládový dort? Tak to je vzrušující. To byl nejbáječnější let balónem ze všech. A tohle je nejlepší čokoládový dort ze všech. Mlha. Pepa s Tomem jdou dnes na hřiště. Pojedeme tam autem, děti? Ne, půjdeme pěšky. Hele, vždyť je to jen kousek. Hřiště je opravdu blízko. Haha, tak dobře, jdeme po svých. Za mnou, děti. Jdeme na hřiště, jdeme na hřiště. Kam zmizela obloha? Nic se neděje, Pepo. To je jen mlha. Co je to mlha? Mlha je oblak, co je na zemi místo na nebi. To je ale hustá mlha. Nevidím vůbec nic. Možná bychom se měli vrátit. Ano, na hřiště můžeme jít někdy jindy. Je moc velká mlha a hřiště se nedá najít, takže Pepa s Tomem se musí vrátit domů. No, a kterým směrem to je? Ztratili jsme se, tatínku? Žádný strach, já vím přesně, kde právě jsme. Tudy. Kdo sem dal ten strom? Tatínek napochodoval rovnou do stromu. Nestalo se ti nic, tatínku? Ne, nic se nestalo. Tak tudy. Tatínku, a ty víš, kam jdeme? Ano, samozřejmě, že vím. Najdeme vůbec někdy náš dům, tati? Jistě, že ano, Pepo. Jsme u nás na zahradě. Jejda, to jsou kačenky. Ahoj, paní kačenko. Ztratili jste svoje jezírko? My se taky ztratili. Nestratili jsme se. Já vím přesně, kde jsme. Tak zatím, kachničky. A hodně štěstí při hledání. Tatínek našel kachní jezírko. To je ale klika. Ano, to je náhodička. Tatínku, paní Kačenka říká, že děkuje. Nemáte opravdu zač, paní Kačenko. No, a teď najdeme náš dům. Vím jistě, že je tímhle směrem. Haló? Neslyšeli jsme něco? Ano, zaslechla jsem, že někdo volá. Haló? Je to paní Zaječice s Rebekou a Rýšou. Ahoj, Pepo, my se ztratili. Ahoj, Rebeko, taky jsme se ztratili. Chtěli jsme jít s bráškou na hřiště. To my taky, ale je velká mlha, abychom ho našli. Tak pojďte, kamarádi, vrátíme se domů, než se mlha zvedne. Tatínku, a víš, kam to jdeme? Ano, jistě, že to vím. Tudy. Ano, tatínku. Aha, našel jsem náš kopeček. Brzy budeme doma. Sláva! Náš dům by měl být přímo tady. Tatínek našel žebřík. To je divné. Na zahradě nemáme žádný žebřík. Ježkovi oči. Vidíš odtamtud, kde jsme, tatínku? Ano, jasně. Tati, kde tedy jsme? Podívejte se sami. Tak jo. Juuu!
už to zase všechno vidím. Mlha se zase rozplývá. Jsme na hřišti, jubí, už jsme na hřišti, už jsme na hřišti. Tati, mami, už jsme na hřišti. Tak to je fajn, ale myslela jsem si, že jsme chtěli jít domů. No, já taky. Ale asi jsme se nakonec ztratili. Tomovi narozeniny. Dnes má Tom narozeniny. Je velmi časně ráno. Tome, je ještě moc brzy. Dinosaurus. Jdi do postýlky. Vypadá to, že je tady někdo čelí až moc brzy. Všechno nejlepší, Tome. Tomík mě vzbudil. Taky si ho vzbudila, když si měla narozeniny, Pepo. To je něco jiného. To byly moje narozeniny. A dneska má narozeniny zase Tomík. Všechno nejlepší, Tome. Tady máš dáreček, Tome. Dinosaurus? Věděla jsem jistě, že to bude zase nějaký dinosaurus. Zmáčkni mu bříško. Ten mě vyděsil. Tome, udělala jsem ti přáníčko. Uhodneš, co pak je na tom obrázku? Tom to nemůže uhodnout. Chtěla jsem ti tam namalovat květinku. Tom nemá kytky rád. Ale nakonec jsem ti tam namalovala... Dinosaurus! To je ale krásný obrázek, Pepino. Ano, malovat já umím moc hezky. Teď se společně vydáme někam, kde to s Tomíkem oslavíme. Jupí, tak honem! A kam vůbec jdeme? Uvidíš. A rodina se vydala na oslavu Tomových narozenin. Nejedeme náhodou do cirkusu? Ne, ale je to tam stejně prima. Tak do kina? Ne, něco lepšího. Prostě to neuhodnu. Kam tak asi můžou jet? A jsme tady. Rodina dorazila do muzea. Proč jsme v muzeu, tati? Jen pojď, uvidíš. Co to může být za překvapení? Tome, co máš na celém světě ze všeho nejraději? Dinosaurus. Dinosaurus. Tomovo narozeninové překvápko je návštěva výstavy dinosaurů. Už zase ti hloupí staří dinosauři. Dinosaurus! Jen se neboj, Tome, to není pravý dinosaurus. To je jenom robot. Koukni, stoupnu si sem a... A teď ještě jedno překvapení. Jsou tady všichni kamarádi Tomíka i Pepy. Překvapení! Paní Zaječice udělala Tomovi narozeninový dort. Uhodne někdo, jaký je uvnitř dort? Je to dinosaurus. No ano, to je úžasný odhad, Pepo. Všechno nejlepší, Tome. A je tu ještě jedno překvápko. Za mnou. A jaké je to poslední překvapení? Co si myslíš, že to je, Pepo? Možná to bude mít zase něco společného s dinosaurem. O, co to je? Haha, stačí to naplnit vzduchem. Už vím, já vím. Je to skákací hrad. Pepa miluje skákací hrad. Ale jestli je to pro Toma, proč to nemá nic společného s dinosaurem? Ho, on to je dinosaurus. Skákací dinosaurus.
Tom miluje skákací dinosaury. Všichni milují skákací dinosaury. To je paráda! Všechno nejlepší, Tomíku! Šnečci! Pepa s Tomem pomáhají dědovi sbírat zeleninu. Pepínko, tak tohle je salát. Děkuji, dědo. Oh, co je tohle? To je ale hrozná obluda, dědečku. Bluda? To není žádná obluda. To je jen malý šneček. Oh, a kam zmizel? Schoval se do své ulity. A on tam bydlí? Ano, je to jeho domeček. Podívej, už zase vylézá. Ahoj, pane Šneku. Dědečku, a má pan Šnek v domečku i postýlku? Ne, Pepi. Kdybych já byla Šnek, tak mám postel. Taky stůl a taky šidly a lednici a určitě televizi. Dědo, a co ti Šneci jedí? No, většinou jí moji zeleninu. O, nech toho, ty jeden drzý rošťáku. Dědo, Tom a já bychom si chtěli hrát na ty drzé šnečky. Tady ty košíky mohou být vaše ulity. Tak, a teď vypadáte jako dva malí drzí šneci. Dejte si pozor, teď zbaštím celý dědečkův salát. Jen dál od mých salátů, vy neposlušní šnečci. A pozor, když na mě děda křikne, schovám se do svého domečku. Přijeli všichni kamarádi malé Pepy. Ahoj, dědečku Pašíku. Ahoj, Zuzko. Přijeli jste si sem hrát za Pepou a Tomem? Ano. Ale víte, já nevím, kde jsou. Jsem tu jen já a tihle dva malí šnečci. My jsme drzí šnečci, my jsme drzí šnečci. Ahoj! Hráli jsme si na to, že jsme šnečci. Ne, můžeme být taky šnečci. Mám takový dojem, že nemám dost košíků pro všechny. Ale mohli byste být něčím jiným, něčím zajímavým ze zahrady. Mrkvičkou. Zajíček Rebeka má ráda mrkev. Ne, Rebeko, žádná mrkev. Pojďte se mnou. Co je to za bučivý zvuk? Vychází tamhle z toho domečku. Dědo, proč ten domeček pro panenky vydává takový bručivý zvuk? To není domeček pro panenky, Pepi. Tohle to je včelín a říká se mu úl. Hele, a tady je jedna včela. Co to dělá? Sbírá nektar z květů a pak letí zpátky do úlu udělat z něj med. Já mám ráda med. Co kdybychom si zahráli na včely? Bzz, bzz, bzz. Ano, budeme včelky. Bzz, bzz, bzz. To jsou ale pilné včelky. Ano, jsme pilné včelky. Bzz. Ale teď už musíme letět zpátky do úlu a dělat med. Ale, co pak to tady máme? Babi, jsme pilné včelky. Bzz, bzz. Aha, a nedali by si pilné včelky toustík? Ano, prosím. A s čím by si ho dali? S medem. Tak to máte štěstí, protože jsem právě připravila toustíky s medem. Juhu! Já jsem ráda včelkou, protože ty jedí spousty dobrého medu. A já jsem ráda šnekem, protože ti baští výborné dědovi saláty. No, ty jeden drzí rošťáku. Tatínkova kancelář. Dnes jede Pepa s Tomem za odměnu do tatínkovy kanceláře. Tati, co ve své kanceláři celý den děláš? Spoustu zábavných věcí. Uvidíš.
Tohle je budova, kde tatínek pracuje. Jsme tady. Hurá! Ano? Dobrý den, tady pan Pašík. Dobrý den, pane Pašíku. Můžu zmáčknout to tlačítko? Samozřejmě, Pepo. Ano? To jsem já. Oh, dobrý den, já. Pojďte dál. Moje kancelář je úplně naplná. Musíme tam dojet výtahem. Můžu zmáčknout tlačítko? Ne, teď je řada na Tomovi. Zmáčkni červené tlačítko. Jo. Výtah veze Pepu, Toma a tatínka do posledního patra. Fajn! Poslední patro. Dveře se otvírají. Tohle je tatínkova kancelář. Ahoj, Vespolek. Ahoj, pane Pašíku. Ahoj, pane Pašíku. Pan Zajíc a paní Kočičková pracují s tatínkem. Dnes tu sebou mám dva mimořádné návštěvníky. Pepu a Toma. Jaká čest. Jdeme na malý průzkum. Pane Zajíci, můžeme začít vaším stolem? Ale zajisté můžete. Moje práce je pouze a jen o číslech. Dívejte se, vezmu velmi důležitý kousek papíru, potom vezmu razítko a takhle orazítkuju papír. Páni! Pan Zajíc má skvělou práci. Můžu taky něco orazítkovat? Samozřejmě, jenom ti najdu nějaký ten papír. Tady nějaký papír je? Možná bychom měli použít nějaký čistý papír. Tady máš. Pepě se líbí razítka pana Zajíce. Líbí se mi razítkování pana Zajíce. Tak jdeme dál. Další je na řadě stůl paní Kočičkové. Miau. Ahoj, Pepo a Tome. Dobrý den. Dobře se dívejte, moje práce je vytvořit tvary v počítači. Jú. Potom všechny tvary vytisknu. Páni. A tady je další výtisk. Děkuju vám. Paní Kočičková má krásnou práci. Můžu to taky zkusit? Možná je teď řada na Tomovi. To je pravda, Tome. Teď je z prací řada na tobě. Tom dělá modré trojúhelníky. Teď je vytiskneme. Líbí se mi práce, paní Kočičkové. Chcete si teď prohlédnout můj stůl? Ano, prosím. Tohle je tatínkův stůl. Moje práce je trošku složitější. Já vezmu tahle velká čísla, změním je a potom je všechno pěkně spočítám. Tatínkova práce vypadá jako velmi důležitá. Používáš razítka, tati? Ne. A používáš počítač? Ne, ale používám barevné fixy. Tati, můžeme si s tvými fixy kreslit? Výborný nápad. Pepa a Tom milují malování s barevnými fixy. Já namaluji dům. Tom namaluje dinosaura. Tom totiž vždycky maluje dinosaura. Dinosaurus? Je minkote, už je 5 hodin. Je čas jít domů. Pánečku, to je ale povedený domeček, Pepo. A tohle je zuřivý dinosaurus. Ano, Tom a já jsme dělali tatínkovu práci. A dělali jste ji moc dobře. Líbí se mi dělat práci pana Zajíce a líbí se mi dělat práci paní Kočičkové. Ale dělat tatínkovu práci se mi líbí nejvíc. Domovo na chlazení. Dnes je poněkud deštivo. Pepo, Tome, pojďte si obléknout pláštěnky. Když prší, musí si Pepa i Tom obléknout pláštěnky. Ne! Tom nemá moc rád tu svoji prši čapku. Tomíku, tu čepici si musíš nechat na hlavě. Proč? Protože musíš zůstat v suchu. Proč? Protože by ses mohl nachladit. Proč? Tome, chceš si jít hrát na zahradu? Pak si tu čepici nech. Tak pověš, Tome! Pepa s Tomem se hrnou skákat do blátivé kaluže.
Tom nechce mít na hlavě prší čapku. Pepo, Tome! Pojďte dovnitř! Na hraní venku teď už prší až moc! Ach, Tome, kde máš čepici? Tom se nachladil. Chudinko, malý Tomínku, to se mi vůbec nelíbí. Žádný strach, zavolám doktoru Huňáčovi. U telefonu je doktor Huňáč. Aha, dejte Toma do postele a hned jsem u vás. Děkuji vám, doktore Huňáči, nashledanou. Odvezou teď Toma do nemocnice a dají mu tam léky, tati? Ne, Tom musí jít do postýlky. Takže náš Tom není zase až tak moc nemocný. To je nechutné, má! Ubožátko, Tomínku, šup rovnou do postýlky. Tome, musíš teď zůstat hezky v posteli. Ne! Tom prostě nechce v posteli zůstat. Tome, musíš tu zůstat, dokud se ti neudělá lépe. Proč? No, protože musíš být v teple. Proč? Protože nám to řekl doktor Huňáč. Zdravíčko, tak kde mám pacienta? Otevři pusu a řekni a. Tom má tak trochu strach. Pepo, jsi velká a statečná. Mohla bys Tomovi ukázat, jak se řekne a. Jistě, že. Tom se jenom nachladil. Takže Tom potřebuje léky. Ne, ale potřebuje teplé mléko a spánek. Tomu pomůže se z toho vyspat. Děkujeme, doktore Huňáči. Rádo se stalo, hezký den. Tom zůstal v postýlce po celý den. Teď už je řada i na Pepě. Tome, je ti lépe? Tomovi není lépe. Tome, prosím tě, nekychej tak nahlas. To snad není možné. Tome, tady máš teplé mléko, to ti pomůže pěkně usnout. Díky teplému mléku je Tom velmi, velmi ospalý. Dobrou noc, malá prasátka. To je ale překrásný klid. A je ráno. Tom se velmi dobře vyspal. Tomovi je lépe. Tak pojďte, rodinko, je krásný slunečný den. Tom má svoji prší čapku. Nechce se zase nachladit. Ale Tome, teď tu čepici nepotřebuješ. Proč? Protože je horko a slunečno. Proč? Tome, mohl by se laskavě přestat pořád ptát proč? Proč? Tomovi je už lépe. Pirátský ostrov. Dědeček Pašík bere Pepu a její kamarády na výlet lodí. Jsou všichni na palubě? Ano, dědečku kapitáne. Plnou parou vpřed. Ahoj! Ahoj! Pepa i její kamarádi mají na sobě záchranné vesty. Tome, ty si můžeš vzít můj pirátský klobouk. Dnes společně poplujeme na pirátský ostrov. Když budeme mít štěstí, možná najdeme i zakopaný poklad. Pirátský ostrov, to zní jako zajímavé místo. Země před námi! A jsme tady. Ostrov pirátů. Co je to? Tohle je, děti, detektor kovů. Najde zakopaný poklad. Dědeček použil k hledání zakopaného pokladu detektor kovů. Aha,
A detektor kovů něco našel. Tak začneme kopat. Je tu jen tahle mince. Poklad. Jupi! Pokusíme se najít něco víc. Aha, našli jsme něco dalšího. Zní to jako velká věc. No nazdar. Tenhle kousek pokladu je opravdu těžký. To je pěkné. To není moc velký poklad. Je to starý, rezavý nákupní vozík. S tím hledáním pokladu to už stačilo. Kdo by si chtěl postavit velký hrad z písku? Já! To je skvělý nápad, babičko. Já se jdu podívat na palubu. Babička pomáhá dětem postavit velký hrad z písku. A dědeček dělá důležité věci na lodi. A to je pohoda. Možná, že si na malou chviličku zavřu oči. Babička a děti stavějí velký písečný hrad. Potřebují velké množství písku. Své kyblíčky použili na stavbu věžiček. To je ale krásný hrad. Je čas jet domů. Ale kde je loď? Hele, babi! Ach ne, dědeček usnul a loď odplouvá pryč. Musíme dědečka probudit. Zakřičte, jak nejvíc umíte. Dědečku! Vstávej! Vstávej! To ne, dědeček pořád spí. Dědeček už je daleko, aby nás slyšel. Uvízli jsme na pirátském ostrově. Jsme trosečníci. Možná tu zůstaneme stovky let. Možná budeme muset jíst divoká zvířata a bobule. A taky jistě budeme muset jíst hmyz a slimáky. Rodiče si přišli vyzvednout své děti. Kde to jsem? Ahoj! Ahoj, přátelé! Užili jste si to? Jo, vlastně ještě jsem tam něco zapomněl. Hned jsem zpátky. Počkejte tady. Hele, to je děda! Jsme zachráněni! Hurá! Vítejte na palubě, zlatíčka! I ty jeden, dědečku. Mysleli jsme, že si nás tu nechal. Omlouvám se za to, babičko. Příště, a to ti slibuji, už neusnu. Pápa, pirátský ostrove, uvidíme se zase brzy. Mám ráda pirátský ostrov. Navštívíme ho zase? Oho, samozřejmě, že ano, Pepo. Juhu! Bazar! Je deštivý den a ve školní střeše jsou díry. Milé děti, uspořádáme ve škole bazar. Peníze, které shromáždíme, nám zaplatí novou školní střechu. Hurá! Každý z vás má za úkol přinést něco do bazaru. Co by to mělo být? Můžete přinést nějaké hračky nebo něco, co už nepotřebujete. Miau. Rodiče si přišli vyzvednout děti. Tak běžte. A nezapomeňte sebou přinést staré hračky pro zítřejší bazar. Pepa vybírá hračky na bazar. Pepo, už ses rozhodla? Měla bys si vybrat jednu hračku. Ano, a ta potom pomůže zaplatit novou školní střechu. Tak jo, tak já do bazaru dám pana dinosaura. Pan dinosaurus je Tomova nejoblíbenější hračka. Nemůžeš dát do bazaru pana dinosaura. Nemůžu. Ne. Aha, bráška. Promiň, Tomíku. Dinosaurus. Co kdyby zdala pryč starého kašpárka v krabici? Tak jo. Teď si na řadě ty, tati. Co? Všichni si musíme něco na ten bazar vybrat. Já dám tenhle klobouk a Tom si vybral starý balón. Takže co dá pryč, tatínek? Už vím, televizi. Ne, televizi ne. Ne, je moc užitečná. Už vím, ty smradlavé pantofle.
Ne, smrdí až moc. Už vím, tatínkovo staré křeslo. Ale to je starožitné. Co znamená starožitné? Starožitné znamená velmi staré a cenné. Ale našel si ho na smetišti, tatínku. Není cenné. Bylo by hodně cenné, kdybych ho opravil. To by ale trvalo celou věčnost, tatínku. Tak už vím. Dám tam tyhle oblíbené ponožky, co mi dala babička. Bezva. Přišla jsem si pro věci, které chcete věnovat do bazaru. Tady jsou. Děkuji. A co byste říkala tomuhle starému křeslu? Jste šlechetní. Ahoj. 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 Mami, ty jsi dala pryč to tátovo křeslo? Pš, neříkej mu to, ani si nevšimne. A je tu den konání bazaru. Ahoj. Dobrý den. Pepo, co s tímhle křeslem? Je to starý krám, ale co ho rozštípat a udělat si táborák? Ale je to starožitnost. Vážně? Tatínek mi říkal, že má velikou cenu. To jsem nevěděla. Já na něj vyhodím cenu. Tak jo. Ahoj, kamarádi. Ahoj, Pepo. Tak co si přinesla, Zuzko? Mám tady svůj sestřičkovský obleček. Já jsem dám balónek s papouškem. Já jsem přinesla svoji opičku. Bude se mi stýskat po mém kašpárkovi. Mohu si koupit kašpárka v krabičce? A já bych ráda ten sestřičkovský obleček. A já balónek s papouškem. Mami, mami, koukni, co jsme si koupili. O, to jsou vaše hračky. Chyběly by nám. Koukni, co jsem koupil, krásné starožitné křeslo. Ale tatínku, to není starožitné křeslo. To je, říkala to slečna Zaječice a bude se hodit k tomu mému. Ano, tati, to protože... Pš, Pepo. To je tvoje staré křeslo. Cože? Ale slečna Zaječice mi za něj teď naúčtovala spoustu peněz. Mám vynikající zprávu, přátelé. Shromáždili jsme všechny potřebné peníze na opravu školní střechy. Hurá! Děkuji, pane Pašíku. Hoho, rádo se stalo. Autodílna dědy Buráce. Tak tohle je autodílna dědy Buráce. A tady přijíždí Pepa se svou rodinou. Ahoj, Dany! Ahoj, Pepa! Co můžeme udělat? Natankujeme, nafoukneme kola a máme novou automatickou myčku. Chceme dvě zmrzliny na špejli. No, samozřejmě. V autodílně dědy Buráce prodávají spoustu věcí. I zmrzlinu. Děkuju. Naschledanou. Hezkou cestu. Mám ráda naše auto. Haha, naše auto nás má také rádo, že ono. Jejda, auto se najednou zastavilo. To není dobré, nechce nastartovat. Ovšem, zavolám dědovi Burácovi. Tady je děda Burác. Pomoc, naše auto se porouchalo. Dany, podnikneme záchranou akci. Hurá! Zůru k záchraně! Zůru k záchraně! Hele, to je Dany a dědeček Burác. Hurá! Děda Burác ví o autech úplně všechno. Co, je to vážné? Ne, jenom vám došel benzín. A co máme dělat? V mé dílně je spousta benzínu. Odtáhnu vás tam. Děda Burác stáhne Pepino auto zpátky ke své dílně. Děda Burác tankuje do nádrže benzín. Děkuju, dědo Buráci. Přijíždějí i ovečka Zuzka s maminkou. Ne. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzko. Došel nám cestou benzín, ale děda Burác nás zachránil. Jú, to je napínavé. Ahoj. Ahoj, Zuzi. Ahoj.
pneumatiky mi ušel všechen vzduch. To by nás děda Burác mohl zachránit. Taky si myslím. U telefonu děda Burác? No tak, nic nezoufejte, už jsem na cestě. Zhůru k záchraně. Mohla bych jet také. Tak si naskoč, Pepo. Zhůru k záchraně. Zhůru k záchraně. Ahoj, Zuzko, přijeli jsme vás zachránit. Juhu. Děda Burác naplní pneumatiku vzduchem. Děkuji vám, dědo Buráci. A teď přijeli i dědeček a babička Pašíkovi. Nazdárek, Vespolek. Ahoj, dědo Pašíku. Dáte si trochu benzínu nebo vzduchu? Ne, díky. Rád bych vyzkoušel tu vaši novou myčku. Samozřejmě, je řízená tímhle počítačem. Ahoj, jsem myčka budoucnosti. Napřed pořádně napěníme. Potom opláchneme. Nakonec vyleštíme. Omlouvám se, nemohu to dokončit. Jejda, počítač se porouchal. A dědečkovo auto se tam zaseklo. Dělejte něco, dědo Buráci. No, ale já neumím opravit počítač. Můj tatínek doma jeden náš počítač opravil. Vlastně jsem ten počítač neopravil, jenom jsem... Výborně, tak tohle je práce pro pana Pašíka. Možná bych ho měl napřed vypnout a pak znovu zapnout. Tatínek opravil myčku aut. Sláva! Děda Burác je nejlepší ze všech v opravě aut a můj tatínek zase opravuje myčky aut. Plavání. Pepa s rodinou jsou na koupališti. Tatínek má na sobě plavky. Maminka má také své plavky. I Pepa má svoje plavky. Pospěš si, Tome! Všichni na tebe čekáme! I Tom má svoje plavky. Pepo, Tomíku, tatínek vám dá nafukovací rukávky. Tak, Tome, ty rukávky z tebe dělají velkého kluka. Teď já. Fajn, a teď můžeme jít do vody. Tom je vůbec poprvé v bazénu. Co si takhle do vody namočit aspoň nožku? Měl bys zkusit namočit i druhou. Možná, že by je tam měl namočit obě na jednou. Výborný nápad. Bez batomíku, ale prosím, nemusíš zase tolik cákat. A tady máme Rebeku s jejím bratříčkem Ríšou. Ahoj, Rebeko! Ahoj, kamarádi! Ríšo, přidržuj se téhle desky a tak budeš trénovat nožičky. Tome, chceš si taky procvičovat nožky? Moc prýma, ale necákejte tolik. Velké děti necákají. My už jsme moc dobří plavci a až budou Tom s Ríšou starší, budou plavat tak jako my. Mám pravdu, Rebeko? Ano. Ríša má kropící konvičku. Nech toho, Ríšo! Ajeje, Ríša upustil kropící konvičku rovnou do bazénu. Ríšo, ale nedosáhnu na ní. Je moc hluboko. Mami! Neumím se potápět, Tome. Ani já se neumím potápět, Tomíku. Prosím, podrž mi brýle, maminko. Hurá!
Tady ji máš. To se ti povedlo, tatínku? No, jsem totiž v potápění dobrý, maminko. Kropící konvička je promrňata. Můžeme si skočit ze skokanského můstku? Promiň, Pepo, ale skokanský můstek je pro dospěláky. Nevěžte hlavy, můžete se na mě dívat. I ty, tatínku, máš moc velké břicho. Haha, nesmysl. Vyhrál jsem cenu v potápění, když jsem byl mladý. Dobře, ale to už je hodně dlouho, tatínku. Mám štěstí, že si udržuji tak skvělou kondici. Podržíš mi brýle, maminko? Lépe mě uvidíte, když se budete dívat z boku. Prosím, a nepocákej nás tou vodou! Samozřejmě, že vás nepocákám, Pepo. Myslím, že potřebuji vyšší můstek. Prosím, dávej pozor, tatínku. Jo, a nepocákej nás, tati! Haha, nic se neboj, Pepo. Nepocákej nás moc tou vodou, tati! Řekl jsem, že vás nepocákám. Jsi mazaný. Výborně, tatínku. Ne, já nepotřebuji ručník. Mám svůj vlastní způsob, jak se osušit. A tatínek všechny pocákal vodou. Tatínku? Omlouvám se vám. Led balónem. Přišel den školní slavnosti. Slečna Zaječice roztáčí tombol. Přistupte blíž. Hlavní cenou je led horkovzdušným balónem. Páni, to zní lákavě. Mohu dostat lístek, prosím? Modrý lístek vyhrává autíčko. Výborně, Dani. Mohu také dostat lístek? Díky, Pepo. Co bys ráda vyhrála? Přece led balónem. A nebyl by třeba lepší domácí čokoládový dort, Pepo? Tatínek Pašík miluje čokoládový dort. Červený lístek vyhrává led balónem. Sláva! Všichni na palubu na led balónem. Kolik bude pasažérů, prosím? 4, prosím. A Méďa. A dinosaurus. Oh, takže s Méďou a dinosaurem to máme 6. Všichni na palubu. Tak honem, pane Pašíku, vyskočte. Odvázat hlavní lano, vytáhnout kotvu plnou parou vzhůru. Velmi působivé, slečno Zaječice, musíte být vynikající pilot. Vlastně ani ne. Tohle je moje první cesta balónem. Pevně se držte. Slečna Zaječice zatopila pod balónem a už se vznášejí do nebe. Ahoj! Ahoj! Nechtěl by někdo navigovat podle mapy? Já ano. Víš to jistě, tatínku? Umím číst v mapách velice dobře. Tahle mapa je ale nějak složitá. Mám letět ještě výš? Ano, prosím, výš, výš! A balón stoupá přímo k obloze. O, kam až to nebe vede? Jen se neboj, Pepo, jen prolétáme mrakem. Jú! A nebe je zase zpátky! Juhu! Náš balón velký je, větší než koule měsíce. Vznáší se k nebesům, až k modrávým obzorům. Koukni, Méďo, letíme opravdu vysoko. Pepo, dej pozor, ať ho nepustíš. Méďo, upustila jsem Méďu. Jenom se neboj, Pepo, Méďu zachráníme. Pevně se držte. Letíme dolů. Slečna Zaječice spouští balón dolů, aby mohl být Méďa zachráněn. Já tedy Méďu nikde nevidím. Tamhle je! Méďa se zachytil na větvi! Použiju tady tu kotvu, abych Méďu zachránil. Pomalu, pomalu, tak. Tatínek Pašík Méďu zachránil. Méďo! Sláva! Ale co to? Nedávají pozor, kam letí. Pozor! Strom přímo před námi! Pevně se držte! Napřed se na stromě zachytil Méďa a teď jsme na stromě zůstali i my. Pane Pašíku, víte, kde jsme?
Ztratili jsme se, že ano? Ano. Koukněte se tamhle, to je dům dědečka a babičky. Jistě, tak to musíme být na dědečkově zahradě. To jsem si myslel. Zdravím vás, dědečku Pašíku a babičko Pašíková. Pro pána krále, nazdárek, slečno Zaječice. Pomoc, prosím. Dědečku, nemůžeme se dostat dolů. Nebojte se, já už nesu žebřík. Sláva! Všichni postupně vylézají z balónu. Dědečku, babičko, slečna Zaječice s námi letěla ve svém novém velkém balónu. To je ale vzrušující. Obávám se, že víc vzrušující bude, když vám nabídnu kousek domácího čokoládového dortu. Domácí čokoládový dort? Tak to je vzrušující. To byl nejbáječnější let balónem ze všech. A tohle je nejlepší čokoládový dort ze všech. Mlha. Pepa s Tomem jdou dnes na hřiště. Pojedeme tam autem, děti? Ne, půjdeme pěšky. Hele, vždyť je to jen kousek. Hřiště je opravdu blízko. Haha, tak dobře, jdeme po svých. Za mnou, děti. Jdeme na hřiště, jdeme na hřiště. Kam zmizela obloha? Nic se neděje, Pepo. To je jen mlha. Co je to mlha? Mlha je oblak, co je na zemi místo na nebi. To je ale hustá mlha. Nevidím vůbec nic. Možná bychom se měli vrátit. Ano, na hřiště můžeme jít někdy jindy. Je moc velká mlha a hřiště se nedá najít, takže Pepa s Tomem se musí vrátit domů. No, a kterým směrem to je? Ztratili jsme se, tatínku? Žádný strach, já vím přesně, kde právě jsme. Tudy. Kdo sem dal ten strom? Tatínek napochodoval rovnou do stromu. Nestalo se ti nic, tatínku? Ne, nic se nestalo. Tak tudy. Tatínku, a ty víš, kam jdeme? Ano, samozřejmě, že vím. Najdeme vůbec někdy náš dům, tati? Jistě, že ano, Pepo. Jsme u nás na zahradě. Jejda, to jsou kačenky. Ahoj, paní kačenko. Ztratili jste svoje jezírko? My se taky ztratili. Nestratili jsme se. Já vím přesně, kde jsme. Tak zatím, kachničky. A hodně štěstí při hledání. Tatínek našel kachní jezírko. To je ale klika. Ano, to je náhodička. Tatínku, paní kačenka říká, že děkuje. Nemáte opravdu zač, paní kačenko. No, a teď najdeme náš dům. Vím jistě, že je tímhle směrem. Haló? Neslyšeli jsme něco? Ano, zaslechla jsem, že někdo volá. Haló? Je to paní Zaječice s Rebekou a Rýšou. Ahoj, Pepo, my se ztratili. Ahoj, Rebeko, taky jsme se ztratili. Chtěli jsme jít s bráškou na hřiště. To my taky. Ale je velká mlha, abychom ho našli. Tak pojďte, kamarádi, vrátíme se domů, než se mlha zvedne. Tatínku, a víš, kam to jdeme? Ano, jistě, že to vím. Tudy. Ano, tatínku. Aha, našel jsem náš kopeček. Brzy budeme doma. Sláva! Náš dům by měl být přímo tady. Tatínek našel žebřík. To je divné. Na zahradě nemáme žádný žebřík. Ježkovi oči. Vidíš odtamtud, kde jsme, tatínku? Ano, jasně. Tati, kde tedy jsme? Podívejte se sami. Tak jo. Juuu.
Jú, už to zase všechno vidím. Mlha se zase rozplývá. Jsme na hřišti, jubí, jubí. Už jsme na hřišti, už jsme na hřišti. To je fajn, ale myslela jsem si, že jsme chtěli jít domů. No, já taky. Ale asi jsme se nakonec ztratili. Tomovi narozeniny. Dnes má Tom narozeniny. Je velmi časně ráno. Dinosaurus! Jdi do postýlky! Vypadá to, že je tady někdo čelí až moc brzy. Všechno nejlepší, Tome! Tomík mě vzbudil! Taky si ho vzbudila, když si měla narozeniny, Pepo. To je něco jiného. To byly moje narozeniny. A dneska má narozeniny zase Tomík. Všechno nejlepší, Tome. Tady máš dáreček, Tome. Dinosaurus? Věděla jsem jistě, že to bude zase nějaký dinosaurus. Zmáčkni mu bříško. Ten mě vyděsil. Tome, udělala jsem ti přáníčko. Uhodneš, co pak je na tom obrázku? Tom to nemůže uhodnout. Chtěla jsem ti tam namalovat květinku. Tom nemá kytky rád. Ale nakonec jsem ti tam namalovala... Dinosaurus! To je ale krásný obrázek, Pepino. Ano, malovat já umím moc hezky. Teď se společně vydáme někam, kde to s Tomíkem oslavíme. Jupí, tak honem! A kam vůbec jdeme? Uvidíš. A rodina se vydala na oslavu Tomových narozenin. Nejedeme náhodou do cirkusu? Ne, ale je to tam stejně prima. Tak do kina? Ne, něco lepšího. Prostě to neuhodnu. Kam tak asi můžou jet? A jsme tady. Rodina dorazila do muzea. Proč jsme v muzeu, tati? Jen pojď, uvidíš. Co to může být za překvapení? Tome, co máš na celém světě ze všeho nejraději? Dinosaurus. Dinosaurus. Tomovo narozeninové překvápko je návštěva výstavy dinosaurů. Už zase ti hloupí staří dinosauři. Dinosaurus! Jen se neboj, Tome, to není pravý dinosaurus. To je jenom robot. Koukni, stoupnu si sem a... A teď ještě jedno překvapení. Jsou tady všichni kamarádi Tomíka i Pepy. Překvapení! Paní zaječice udělala Tomovi narozeninový dort. Uhodne někdo, jaký je uvnitř dort? Je to dinosaurus. No ano, to je úžasný odhad, Pepo. Všechno nejlepší, Tome. A je tu ještě jedno překvápko. Za mnou. A jaké je to poslední překvapení? Co si myslíš, že to je, Pepo? Možná to bude mít zase něco společného s dinosaurem. O, co to je? Haha, stačí to naplnit vzduchem. Už vím, já vím. Je to skákací hrad. Pepa miluje skákací hrad. Ale jestli je to pro Toma, proč to nemá nic společného s dinosaurem? Ho, on to je dinosaurus. Skákací dinosaurus.
Tom miluje skákací dinosaury. Všichni milují skákací dinosaury. To je paráda! Všechno nejlepší, Tomíku! Šnečci! Pepa s Tomem pomáhají dědovi sbírat zeleninu. Pepínko, tak tohle je salát. Děkuji, dědo. Oh, co je tohle? To je ale hrozná obluda, dědečku. Bluda? To není žádná obluda. To je jen malý šneček. Oh, a kam zmizel? Schoval se do své ulity. A on tam bydlí? Ano, je to jeho domeček. Podívej, už zase vylézá. Ahoj, pane Šneku. Dědečku, a má pan Šnek v domečku i postýlku? Ne, Pepi. Kdybych já byla Šnek, tak mám postel. Taky stůl a taky šidly a lednici a určitě televizi. Dědo, a co ti Šneci jedí? No, většinou jí moji zeleninu. O, nech toho, ty jeden drzý rošťáku. Dědo, Tom a já bychom si chtěli hrát na ty drzé Šnečky. Tady ty košíky mohou být vaše ulity. Tak, a teď vypadáte jako dva malí drzí Šneci. Dejte si pozor, teď zbaštím celý dědečkův salát. Jen dál od mých salátů, vy neposlušní Šnečci. A pozor, když na mě děda křikne, schovám se do svého domečku. Přijeli všichni kamarádi malé Pepy. Ahoj, dědečku Pašíku. Ahoj, Zuzko. Přijeli jste si sem hrát za Pepou a Tomem? Ano. Ale víte, já nevím, kde jsou. Jsem tu jen já a tihle dva malí Šnečci. My jsme drzí Šnečci, my jsme drzí Šnečci. Ahoj! Hráli jsme si na to, že jsme Šnečci. Ne, můžeme být taky Šnečci. Mám takový dojem, že nemám dost košíků pro všechny. Ale mohli byste být něčím jiným, něčím zajímavým ze zahrady. Mrkvičkou. Zajíček Rebeka má ráda mrkev. Ne, Rebeko, žádná mrkev. Pojďte se mnou. Co je to za blučivý zvuk? Vychází tamhle z toho domečku. Dědo, proč ten domeček pro panenky vydává takový bručivý zvuk? To není domeček pro panenky, Pepi. Tohle to je včelín a říká se mu úl. Hele, a tady je jedna včela. Co to dělá? Sbírá nektar z květů a pak letí zpátky do úlu udělat z něj med. Já mám ráda med. Co kdybychom si zahráli na včely? Bzz, bzz, bzz. Ano, budeme včelky. Bzz, bzz, bzz. To jsou ale pilné včelky. Ano, jsme pilné včelky. Bzz. Ale teď už musíme letět zpátky do úlu a dělat med. Ale, co pak to tady máme? Babi, jsme pilné včelky. Bzz, bzz. Aha, a nedali by si pilné včelky toustí? Ano, prosím. A s čím by si ho dali? S medem. Tak to máte štěstí, protože jsem právě připravila toustíky s medem. Juhu! Já jsem ráda včelkou, protože ty jedí spousty dobrého medu. A já jsem ráda Šnekem, protože ti baští výborné dědovy saláty. No, ty jeden drzí rošťáku. Tatínkova kancelář. Dnes jede Pepa s Tomem za odměnu do tatínkovy kanceláře. Tati, co ve své kanceláři celý den děláš? Spoustu zábavných věcí. Uvidíš.
tohle je budova, kde tatínek pracuje. Jsme tady. Hurá! Ano? Dobrý den, tady pan Pašík. Dobrý den, pane Pašíku. Můžu zmáčknout to tlačítko? Samozřejmě, Pepo. Ano? To jsem já. Oh, dobrý den, já. Pojďte dál. Moje kancelář je úplně na. Musíme tam dojet výtahem. Můžu zmáčknout tlačítko? Ne, teď je řada na Tomovi. Zmáčkni červené tlačítko. Jo. Výtah veze Pepu, Toma a tatínka do posledního patra. Fajně. Poslední patro. Dveře se otvírají. Tohle je tatínkova kancelář. Ahoj, Vespolek. Ahoj, pane Pašíku. Ahoj, pane Pašíku. Pan Zajíc a paní Kočičková pracují s tatínkem. Dnes tu sebou mám dva mimořádné návštěvníky. Pepu a Toma. Jaká čest. Jdeme na malý průzkum. Pane Zajíci, můžeme začít vaším stolem? Ale zajisté můžete. Moje práce je pouze a jen o číslech. Dívejte se, vezmu velmi důležitý kousek papíru, potom vezmu razítko a takhle orazítkuju papír. Páni! Pan Zajíc má skvělou práci. Můžu taky něco orazítkovat? Samozřejmě, jenom ti najdu nějaký ten papír. Tady nějaký papír je? Možná bychom měli použít nějaký čistý papír. Tady máš. Pepě se líbí razítka pana Zajíce. Líbí se mi razítkování pana Zajíce. Tak jdeme dál. Další je na řadě stůl paní Kočičkové. Miau. Ahoj, Pepo a Tome. Dobrý den. Dobře se dívejte, moje práce je vytvořit tvary v počítači. Juuu. Potom všechny tvary vytisknu. Páni. A tady je další výtisk. Děkuju vám. Paní Kočičková má krásnou práci. Můžu to taky zkusit? Možná je teď řada na Tomovi. To je pravda, Tome. Teď je z prací řada na tobě. Tom dělá modré trojúhelníky. Teď je vytiskneme. Líbí se mi práce, paní Kočičkové. Chcete si teď prohlédnout můj stůl? Ano, prosím. Tohle je tatínkův stůl. Moje práce je trošku složitější. Já vezmu tahle velká čísla, změním je a potom je všechno pěkně spočítám. Tatínkova práce vypadá jako velmi důležitá. Používáš razítka, tati? Ne. A používáš počítač? Ne, ale používám barevné fixy. Tati, můžeme si s tvými fixy kreslit? Výborný nápad. Pepa a Tom milují malování s barevnými fixy. Já namaluji dům. Tom namaluje dinosaura. Tom totiž vždycky maluje dinosaura. Dinosaurios? Je minkote, už je 5 hodin. Je čas jít domů. Pánečku, to je ale povedený domeček, Pepo. A tohle je zuřivý dinosaurus. Ano, Tom a já jsme dělali tatínkovu práci. A dělali jste ji moc dobře. Líbí se mi dělat práci pana Zajíce a líbí se mi dělat práci paní Kočičkové. Ale dělat tatínkovu práci se mi líbí nejvíc. Domovo na chlazení. Dnes je poněkud deštivo. Pepo, Tome, pojďte si obléknout pláštěnky. Když prší, musí si Pepa i Tom obléknout pláštěnky. Ne! Tom nemá moc rád tu svoji prši čapku. Tomíku, tu čepici si musíš nechat na hlavě. Proč? Protože musíš zůstat v suchu. Proč? Protože by ses mohl nachladit. Proč? Tome, chceš si jít hrát na zahradu? Pak si tu čepici nech. Tak pověš, Tome! Pepa s Tomem se hrnou skákat do blátivé kaluže.
Tom nechce mít na hlavě prší čapku. Pepo, Tome! Pojďte dovnitř! Na hraní venku teď už prší až moc! Ach, Tome, kde máš čepici? Tom se nachladil. O, chudinko malý Tomínku, to se mi vůbec nelíbí. Žádný strach, zavolám doktoru Huňáčovi. U telefonu je doktor Huňáč. Aha, dejte Toma do postele a hned jsem u vás. Děkuji vám, doktore Huňáči, nashledanou. Odvezou teď Toma do nemocnice a dají mu tam léky, tati? Ne, Tom musí jít do postýlky. O, takže náš Tom není zase až tak moc nemocný. A to je nechutné, má! Ubožátko, Tomínku, šup rovnou do postýlky. Tome, musíš teď zůstat hezky v posteli. Ne! Tom prostě nechce v posteli zůstat. Tome, musíš tu zůstat, dokud se ti neudělá lépe. Proč? No, protože musíš být v teple. Proč? No, protože nám to řekl doktor Huňáč. Zdravíčko, tak kde mám pacienta? Otevři pusu a řekni a. Tom má tak trochu strach. Pepo, jsi velká a statečná. Mohla bys Tomovi ukázat, jak se řekne a. Jistě, že. Tom se jenom nachladil. Takže Tom potřebuje léky. Ne, ale potřebuje teplé mléko a spánek. Tomu pomůže se z toho vyspat. Děkujeme, doktore Huňáči. Rádo se stalo, hezký den. Tom zůstal v postýlce po celý den. Teď už je řada i na Pepě. Tome, je ti lépe? Tomovi není lépe. Tome, prosím tě, nekychej tak nahlas. Oh, to snad není možné. Tome, tady máš teplé mléko, to ti pomůže pěkně usnout. Díky teplému mléku je Tom velmi, velmi ospalý. Dobrou noc, malá prasátka. To je ale překrásný klid. A je ráno. Tom se velmi dobře vyspal. Tomovi je lépe. Tak pojďte, rodinko, je krásný slunečný den. Tom má svoji prší čapku. Nechce se zase nachladit. Ale Tome, teď tu čepici nepotřebuješ. Proč? Protože je horko a slunečno. Proč? Tome, mohl by se laskavě přestat pořád ptát proč? Proč? Tomovi je už lépe. Pirátský ostrov. Dědeček Pašík bere Pepu a její kamarády na výlet lodí. Jsou všichni na palubě? Ano, dědečku kapitáne. Plnou parou vpřed. Ahoj! Ahoj! Pepa i její kamarádi mají na sobě záchranné vesty. Tome, ty si můžeš vzít můj pirátský klobouk. Dnes společně poplujeme na pirátský ostrov. Když budeme mít štěstí, možná najdeme i zakopaný poklad. Pirátský ostrov, to zní jako zajímavé místo. Země před námi! A jsme tady. Ostrov pirátů. Juhu! Co je to? Tohle je, děti, detektor kovů. Najde zakopaný poklad. Juhu! Dědeček použil k hledání zakopaného pokladu detektor kovů. Aha,
a detektor kovů něco našel. Tak začneme kopat. Je tu jen tahle mince. Poklad. Jupi! Pokusíme se najít něco víc. Aha, našli jsme něco dalšího. Zní to jako velká věc. No nazdar. Tenhle kousek pokladu je opravdu těžký. To je pěkné. To není moc velký poklad. Je to starý, rezavý nákupní vozík. S tím hledáním pokladu to už stačilo. Kdo by si chtěl postavit velký hrad z písku? Já! To je skvělý nápad, babičko. Já se jdu podívat na palubu. Babička pomáhá dětem postavit velký hrad z písku. A dědeček dělá důležité věci na lodi. To je pohoda. Možná, že si na malou chviličku zavřu oči. Babička a děti stavějí velký písečný hrad. Potřebují velké množství písku. Své kyblíčky použili na stavbu věžiček. To je ale krásný hrad. Je čas jet domů. Ale kde je loď? Hele, babi! Ach ne, dědeček usnul a loď odplouvá pryč. Musíme dědečka probudit. Zakřičte, jak nejvíc umíte. Dědečku! Vstávej! Vstávej! To ne, dědeček pořád spí. Dědeček už je daleko, aby nás slyšel. Uvízli jsme na pirátském ostrově. Jsme trosečníci. Možná tu zůstaneme stovky let. Možná budeme muset jíst divoká zvířata a bobule. A taky jistě budeme muset jíst hmyz a slimáky. Rodiče si přišli vyzvednout své děti. Kde to jsem? Ahoj! Ahoj, přátelé! Užili jste si to? Jo, vlastně ještě jsem tam něco zapomněl. Hned jsem zpátky. Počkejte tady. Hele, to je děda! Jsme zachráněni! Hurá! Vítejte na palubě, zlatíčka! I ty jeden, dědečku. Mysleli jsme, že si nás tu nechal. Omlouvám se za to, babičko. Příště, a to ti slibuji, už neusnu. Pápa, pirátský ostrove, uvidíme se zase brzy. Mám ráda pirátský ostrov. Navštívíme ho zase? Oho, samozřejmě, že ano, Pepo. Juhu! Bazar! Je deštivý den a ve školní střeše jsou díry. Milé děti, uspořádáme ve škole bazar. Peníze, které shromáždíme, nám zaplatí novou školní střechu. Hurá! Každý z vás má za úkol přinést něco do bazaru. Co by to mělo být? Můžete přinést nějaké hračky nebo něco, co už nepotřebujete. Miau. Rodiče si přišli vyzvednout děti. Tak běžte. A nezapomeňte sebou přinést staré hračky pro zítřejší bazar. Pepa vybírá hračky na bazar. Pepo, už ses rozhodla? Měla bys si vybrat jednu hračku. Ano. A ta potom pomůže zaplatit novou školní střechu. Tak jo, tak já do bazaru dám pana dinosaura. Pan dinosaurus je Tomova nejoblíbenější hračka. Nemůžeš dát do bazaru pana dinosaura. Nemůžu. Ne. Aha, bráška, promiň, Tomíku. Dinosaurus. Co kdyby zdala pryč starého kašpárka v krabici? Tak jo. Teď si na řadě ty, tati. Co? Všichni si musíme něco na ten bazar vybrat. Já dám tenhle klobouk a Tom si vybral starý balón. Takže co dá pryč, tatínek? Už vím, televizi. Ne, televizi ne. Ne, je moc užitečná. Už vím, ty smradlavé pantofle.
smrdí až moc. Už vím, tatínkovo staré křeslo. Ale to je starožitné. Co znamená starožitné? Starožitné znamená velmi staré a cenné. Ale našel si ho na smetišti, tatínku. Není cenné. Bylo by hodně cenné, kdybych ho opravil. To by ale trvalo celou věčnost, tatínku. Tak už vím. Dám tam tyhle oblíbené ponožky, co mi dala babička. Bezva. Přišla jsem si pro věci, které chcete věnovat do bazaru. Tady jsou. Děkuji. A co byste říkala tomuhle starému křeslu? Jste šlechetní. Ahoj. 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 Mami, ty jsi dala pryč to tátovo křeslo? Pš, neříkej mu to, ani si nevšimne. A je tu den konání bazaru. Ahoj. Dobrý den. Pepo, co s tímhle křeslem? Je to starý krám, ale co ho rozštípat a udělat si táborák? Ale je to starožitnost. Vážně? Tatínek mi říkal, že má velikou cenu. To jsem nevěděla. Já na něj vyhodím cenu. Tak jo. Ahoj, kamarádi. Ahoj, Pepo. Tak co si přinesla, Zuzko? Mám tady svůj sestřičkovský obleček. Já jsem dám balónek s papouškem. Já jsem přinesla svoji opičku. Bude se mi stýskat po mém kašpárkovi. Mohu si koupit kašpárka v krabičce? A já bych ráda ten sestřičkovský obleček. A já balónek s papouškem. Mami, mami, koukni, co jsme si koupili. O, to jsou vaše hračky. Chyběly by nám. Koukni, co jsem koupil, krásné starožitné křeslo. Ale tatínku, to není starožitné křeslo. To je, říkala to slečna Zaječice a bude se hodit k tomu mému. Ano, tati, to protože... Pš, Pepo. To je tvoje staré křeslo. Cože? Ale slečna Zaječice mi za něj teď naúčtovala spoustu peněz. Mám vynikající zprávu, přátelé. Shromáždili jsme všechny potřebné peníze na opravu školní střechy. Hurá! Děkuji, pane Pašíku. Hoho, rádo se stalo. Autodílna dědy Buráce. Tak tohle je autodílna dědy Buráce. A tady přijíždí Pepa se svou rodinou. Ahoj, Dany. Ahoj, Pepa. Co můžeme udělat? Natankujeme, nafoukneme kola a máme novou automatickou myčku. Chceme dvě zmrzliny na špejli. No, samozřejmě. V autodílně dědy Buráce prodávají spoustu věcí. I zmrzlinu. Děkuju. Naschledanou. Hezkou cestu. Mám ráda naše auto. Haha, naše auto nás má také rádo, že ano? Jejda, auto se najednou zastavilo. To není dobré, nechce nastartovat. Ovšem, zavolám dědovi Burácovi. Tady je děda Burác. Pomoc, naše auto se porouchalo. Dany, podnikneme záchranou akci. Hurá! Zůru k záchraně! Zůru k záchraně! Hele, to je Dany a dědeček Burác. Hurá! Děda Burác ví o autech úplně všechno. Co, je to vážné? Ne, jenom vám došel benzín. A co máme dělat? V mé dílně je spousta benzínu. Odtáhnu vás tam. Děda Burác stáhne Pepino auto zpátky ke své dílně. Děda Burác tankuje do nádrže benzín. Děkuju, dědo Buráci. Přijíždějí i ovečka Zuzka s maminkou. Ne, ahoj Pepo. Ahoj Zuzko. Došel nám cestou benzín, ale děda Burác nás zachránil. Jú, to je napínavé. Ahoj. Ahoj Zuzi. Ahoj.
pneumatiky mi ušel všechen vzduch. To by nás děda Burác mohl zachránit. Taky si myslím. U telefonu děda Burác? No tak, nic nezoufejte, už jsem na cestě. Zhůru k záchraně. Mohla bych jet také. Tak si naskoč, Pepo. Zhůru k záchraně. Zhůru k záchraně. Ahoj, Zuzko, přijeli jsme vás zachránit. Juhu. Děda Burác naplní pneumatiku vzduchem. Děkuji vám, dědo Buráci. A teď přijeli i dědeček a babička Pašíkovi. Nazdárek, Vespolek. Ahoj, dědo Pašíku. Dáte si trochu benzínu nebo vzduchu? Ne, díky. Rád bych vyzkoušel tu vaši novou myčku. Samozřejmě, je řízená tímhle počítačem. Ahoj, jsem myčka budoucnosti. Napřed pořádně napěníme. Potom opláchneme. Nakonec vyleštíme. Omlouvám se, nemohu to dokončit. Jejda, počítač se porouchal. A dědečkovo auto se tam zaseklo. Dělejte něco, dědo Buráci. No, ale já neumím opravit počítač. Můj tatínek doma jeden náš počítač opravil. Vlastně jsem ten počítač neopravil, jenom jsem... Výborně, tak tohle je práce pro pana Pašíka. Možná bych ho měl napřed vypnout a pak znovu zapnout. Tatínek opravil myčku aut. Sláva! Děda Burác je nejlepší ze všech v opravě aut a můj tatínek zase opravuje myčky aut. Plavání. Pepa s rodinou jsou na koupališti. Tatínek má na sobě plavky. Maminka má také své plavky. I Pepa má svoje plavky. Pospěš si, Tome! Všichni na tebe čekáme! I Tom má svoje plavky. Pepo, Tomíku, tatínek vám dá nafukovací rukávky. Tak, Tome, ty rukávky z tebe dělají velkého kluka. Teď já. Fajn, a teď můžeme jít do vody. Tom je vůbec poprvé v bazénu. Co si takhle do vody namočit aspoň nožku? Měl bys zkusit namočit i druhou. Možná, že by je tam měl namočit obě na jednou. Výborný nápad. Bez batomíku, ale prosím, nemusíš zase tolik cákat. A tady máme Rebeku s jejím bratříčkem Ríšou. Ahoj, Rebeko! Ahoj, kamarádi! Ríšo, přidržuj se téhle desky a tak budeš trénovat nožičky. Tome, chceš si taky procvičovat nožky? Moc prýma, ale necákejte tolik. Velké děti necákají. My už jsme moc dobří plavci a až budou Tom s Ríšou starší, budou plavat tak jako my. Mám pravdu, Rebeko? Ano. Ríša má kropící konvičku. Tak toho, Ríšo. A je. Ríša opustil kropící konvičku rovnou do bazénu. To, Ríšo, ale nedosáhnu na ní. Je moc hluboko. Mami! Neumím se potápět, Tome. Ani já se neumím potápět, Tomíku. Prosím, podrž mi brýle, maminko. Hurá!
tady ji máš. To se ti povedlo, tatínku? No, jsem totiž v potápění dobrý, maminko. Kropící konvička je promrňata. Můžeme si skočit ze skokanského můstku? Promiň, Pepo, ale skokanský můstek je pro dospěláky. Nevěžte hlavy, můžete se na mě dívat. I ty, tatínku. Máš moc velké břicho. Haha, nesmysl. Vyhrál jsem cenu v potápění, když jsem byl mladý. Dobře, ale to už je hodně dlouho, tatínku. Mám štěstí, že si udržuji tak skvělou kondici. Podržíš mi brýle, maminko? Lépe mě uvidíte, když se budete dívat z boku. Prosím, a nepocákej nás tou vodou. Samozřejmě, že vás nepocákám, Pepo. Myslím, že potřebuji vyšší můstek. Prosím, dávej pozor, tatínku. Jo, a nepocákej nás, tati. Haha, nic se neboj, Pepo. Nepocákej nás moc tou vodou, tati. Řekl jsem, že vás nepocákám. Jsi mazaný. Výborně, tatínku. Ne, já nepotřebuji ručník. Mám svůj vlastní způsob, jak se osušit. A tatínek všechny pocákal vodou. Tatínku? Omlouvám se vám. Led balónem. Přišel den školní slavnosti. Slečna Zaječice roztáčí tombolu. Vstupte blíž. Hlavní cenou je led horkovzdušným balónem. Páni, to zní lákavě. Mohu dostat lístek, prosím? Modrý lístek vyhrává autíčko. Výborně, Dani. Mohu také dostat lístek? Díky, Pepo. Co bys ráda vyhrála? Přece led balónem. A nebyl by třeba lepší domácí čokoládový dort, Pepo? Tatínek Pašík miluje čokoládový dort. Červený lístek vyhrává led balónem. Sláva! Všichni na palubu na led balónem. Kolik bude pasažerů, prosím? 4, prosím. A Méďa. A dinosaurus. Takže s Méďou a dinosaurem to máme 6. Všichni na palubu. Tak honem, pane Pašíku, vyskočte. Odvázat hlavní lano, vytáhnou kotvu plnou parou vzhůru. Velmi působivé, slečno Zaječice, musíte být vynikající pilot. Vlastně ani ne. Tohle je moje první cesta balónem. Pevně se držte. Slečna Zaječice zatopila pod balónem a už se vznášejí do nebe. Ahoj! Ahoj! Nechtěl by někdo navigovat podle mapy? Já, ano. Víš to jistě, tatínku? Umím číst v mapách velice dobře. Tahle mapa je ale nějak složitá. Mám letět ještě výš? Ano, prosím, výš, výš. A balón stoupá přímo k obloze. Kam až to nebe vede? Jen se neboj, Pepo, jen prolétáme mrakem. Juhu! A nebe je zase zpátky. Juhu! Náš balón velký je, větší než koule měsíce. Vznáší se k nebesům, až k modrávým obzorům. Koukni, Méďo, letíme opravdu vysoko. Pepo, dej pozor, ať ho nepustíš. Méďo, upustila jsem Méďu. Jenom se neboj, Pepo, Méďu zachráníme. Pevně se držte. Letíme dolů. Slečna Zaječice spouští balon dolů, aby mohl být Méďa zachráněn. Já tedy Méďu nikde nevidím. Tamhle je! Méďa se zachytil na větvi. Použiju tady tu kotvu, abych Méďu zachránil. Pomalu, pomalu, tak. Tatínek Pašík Méďu zachránil. Méďu! Sláva! Ale co to? Nedávají pozor, kam letí. Pozor! Strom přímo před námi! Pevně se držte! Napřed se na stromě zachytil Méďa a teď jsme na stromě zůstali i my. Pane Pašíku, víte, kde jsme?
Ztratili jsme se, že ano? Ano. Koukněte se tamhle, to je dům dědečka a babičky. Jistě, tak to musíme být na dědečkově zahradě. To jsem si myslel. Zdravím vás, dědečku Pašíku a babičko Pašíková. Pro pána krále, nazdárek, slečno Zaječice. Pomoc, prosím. Dědečku, nemůžeme se dostat dolů. Nebojte se, já už nesu žebřík. Sláva! Všichni postupně vylézají z balónu. Dědečku, babičko, slečna Zaječice s námi letěla ve svém novém velkém balónu. To je ale vzrušující. Obávám se, že víc vzrušující bude, když vám nabídnu kousek domácího čokoládového dortu. Domácí čokoládový dort? Tak to je vzrušující. To byl nejbáječnější let balónem ze všech. A tohle je nejlepší čokoládový dort ze všech. Mlha. Pepa s Tomem jdou dnes na hřiště. Pojedeme tam autem, děti? Ne, půjdeme pěšky. Hele, vždyť je to jen kousek. Hřiště je opravdu blízko. Tak dobře, jdeme po svých. Za mnou, děti. Jdeme na hřiště, jdeme na hřiště. Kam zmizela obloha? Nic se neděje, Pepo. To je jen mlha. Co je to mlha? Mlha je oblak, co je na zemi, místo na nebi. To je ale hustá mlha. Nevidím vůbec nic. Možná bychom se měli vrátit. Ano, na hřiště můžeme jít někdy jindy. Je moc velká mlha a hřiště se nedá najít, takže Pepa s Tomem se musí vrátit domů. No, a kterým směrem to je? Ztratili jsme se, tatínku? Žádný strach, já vím přesně, kde právě jsme. Tudy. Kdo sem dal ten strom? Tatínek napochodoval rovnou do stromu. Nestalo se ti nic, tatínku? Ne, nic se nestalo. Tak tudy. Tatínku, a ty víš, kam jdeme? Ano, samozřejmě, že vím. Najdeme vůbec někdy náš dům, tati? Jistě, že ano, Pepo. Jsme u nás na zahradě. Jejda, to jsou kačenky. Ahoj, paní kačenko. Ztratili jste svoje jezírko? My se taky ztratili. Nestratili jsme se. Já vím přesně, kde jsme. Tak zatím, kachničky. A hodně štěstí při hledání. Tatínek našel kachní jezírko. To je ale klika. Ano, to je náhodička. Tatínku, paní kačenka říká, že děkuje. Nemáte opravdu zač, paní kačenko. No. A teď najdeme náš dům. Vím jistě, že je tímhle směrem. Haló? Neslyšeli jsme něco? Ano, zaslechla jsem, že někdo volá. Haló? Je to paní Zaječice s Rebekou a Rýšou. Ahoj, Pepo, my se ztratili. Ahoj, Rebeko, taky jsme se ztratili. Chtěli jsme jít s bráškou na hřiště. To my taky. Ale je velká mlha, abychom ho našli. Tak pojďte, kamarádi, vrátíme se domů, než se mlha zvedne. Tatínku, a víš, kam to jdeme? Ano, jistě, že to vím. Tudy. Ano, tatínku. Aha, našel jsem náš kopeček. Brzy budeme doma. Sláva! Náš dům by měl být přímo tady. Tatínek našel žebřík. To je divné. Na zahradě nemáme žádný žebřík. Ježkovi oči. Vidíš odtamtud, kde jsme, tatínku? Ano, jasně. Tati, kde tedy jsme? Podívejte se sami. Tak jo. Juu.
Už to zase všechno vidím. Mlha se zase rozplývá. Jsme na hřišti, jubí, ují, už jsme na hřišti, už jsme na hřišti. To je fajn, ale myslela jsem si, že jsme chtěli jít domů. No, já taky. Ale asi jsme se nakonec ztratili. Hahahaha.